Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk Pak Pivo. Tomáši, ahoj, u tebe v obejváku. Ahoj. Já to rovnou uvedu. Máme živý stream, paralelně s tím jedeme tuhle epizodu. Právě bylo vhozeno první hazování v rámci mistrovství světa. Češi hrajou se Slovákama, dneska si to tady užijeme s Honzou Mandátem, bude to dlouhý, takže těším se na to. Já mám velkou radost, Honzo, že tě můžeme přivítat u nás v epizodě. Čau kluci, díky moc za pozvání. Je to takový, že hrozně moc věmu, do toho hokej, do toho stream, do toho hodně piva, ještě se máme o něčem bavit. Já bych to chtěl úplně jako uklidnit na začátek, přijde mi, že jsme rozjetý, jak na úvodním buli, který právě se teď hodilo. Takže uklidníme to tím, že si připijeme Radegastem. No, jdeme na to. Mám jich 24, tak věřím, že by nám mohli stačit tady jako v průběhu toho. Já jsem autem, tak měli by. Já jsem doma, tak uvidíme. Tam jsou papíry. Každopádně. Koši, řekněte mi, jak jste se těšili na mistrovství světa. No tak já jsem se těšil moc. Poslední dobou v té televizi už nebylo moc na co koukat. Kromě snad Ligy mistrů už toho sportu tam moc tykom není. Takže jsem se určitě na to těšil a i s tím, že spoustu kluků tam znám, že jsou tam tři kluci z Pardubic vlastně od nás. Z toho, pokud se nemýlím, tak všichni tři tam jsou poprvé, tak se moc těším. Je pravda, že když jsem včera koukal na tu nominaci, jak tam byly vypsané ty ročníky, tak je tam spoustu kluků 9-7, 9-5, 9-6, s kterýma buď jsem hrál, znám je ze soutěže, kde jsme vyrůstali, že jo, proti ním jsme hráli. Takže je to takový, v uvozovkách, bohužel tam my dva nejsme. Kde se stala chyba? Tak se na ně koukáme, protože já jsem vlastně chtěl říct, že naposled jsme se viděli na nějaký mládežnický reprezentaci v 19 letech. Od té doby se naše cesty úplně rozdělily, neviděli jsme se. A teď se tady scházíme u mistrovství světa, je škoda, že ne v kabině, viď? To je škoda, no. Ale času je furt dost, nikdy nevíš, jak se ty zase naše cesty hokejový spojí. U mě teda ten nároďák je hodně daleko, ale u tebe blíž. No, to ještě uvidíme, no. Teď jsou spíš jiný starosti, teď je hlavní dobře potrénovat v létě a dostat se zpátky vlastně tam, kde jsem asi byl předtím. A nechávám tomu tak nějak jako volný průběh, samozřejmě to tam v té hlavě někde je, že bych se tam chtěl 100% vrátit, ale to je ještě daleká cesta. Ale jak jsi říkal s těma ročníkama, tak vlastně že jo, kluci 9-5, tak většina z nich, co tam jsou, tak jsem s nima byl třeba na 20kách na repre, nebo že jo, tak jsme prostě spolu nebo proti sobě hráli celou mládež, to stejně 96ky. A těch kluků tam, říkám, je jich tam fakt hodně. A vlastně ty ostatní kluci, ty starší, tak s některými jsem třeba právě byl zrovna na tom repre v tom Rusku, když jsem tam byl v tom roce 2020. Takže těch kluků znám, je tam fakt hodně. No. To už je 3 roky, viď? Už je to 3 roky, no, jako letí to jak Kariál, bláze. No. Jak se jmenuje? To se jmenuje Channel One Cup. Channel One Cup, jmenovalo. No, teď se to jmenuje, právě si myslím, a předtím se to jmenovalo nějak ty Izvěsti, nebo něco takového. No. Jak tam je to takový ten Tak oni ten turnaj ale už nehrajou teď s nikým, ne? Oni ho hrajou no, nebo teď s Kazachama. Teď už to hrajou s Běloruskem asi, ano. Teď si tam hrajou mezi sebou. No. Zažij jízdu hokejovým světem. Fortuna. Sponzor pořadu. Každopádně sezóna teda dopadla, všichni víme jak. Démon Voženílek si vzal Třinec na svý bedra, přivez titul po čtvrtý do Třince, vyřadil vás. Těžká série. Těžká. Těžká, no. Tak. To rozhodlo. To je těžký říct. No, jako samozřejmě klobouk dolů před tím Třincem. Já vím, že spoustu lidí tomu říká beton a tak dále, ale podle mě jako asi z jedné strany jo, z druhé strany prostě je to tým plný zkušených hráčů a jako klobouk dolů, co prostě v tom playoff oni jsou schopni udělat, protože to ta jejich obětavost a dneska jsem třeba zrovna poslouchal podcast s panem Varaďou a tam prostě o nich mluvil, že to prostě ta vítězná mentalita v tom týmu, ať už to je Marcinko, Růžička, Vrána a tady tyhle prostě ty Dravecký, to jsou prostě kluci, co ví, jak to vyhrát a fakt jako klobouk dolů, no, co oni jsou schopni udělat. Bylo to v jednom zápase, no, tak v tom 7. zápase prostě zase já si myslím, že jsme prostě je tlačili, byli jsme lepší, ale prostě to, na to se nikdo neptá, že jo. To, pak když jsem třeba koukal na Hradec, tak bylo vtipný, po prvním zápase dělal, tam je Klíma a teď tam je ten Kelly šel do bolky a ten druhý se jmenuje Kevin. Hoši, pereme se, federální derby a jdeme do sebe. Teď se to řeže, Červus je v klinči, ale to není jako taková malá strkanice, ne? Ne.
Budeme vylučovat. To je dobrý, to jako mě Kubalda, hala. Co si říkají, no? Asi rozumíš? Jak se máš? Čo ty, čo chceš? Alebo čo? Čo ty, kokotko? Páník, ty spolu nehráli, no, pěkný. No, tak kluci si rozumějí. Tak Kempný tam něco přijel. Mně se to, mně se to líbí. Ale ono to je naprostá klasika, že jo. Češi proti Slovákům, Češi očekávají výhru, Slováci doufají, že to klapne. Kdyby to náhodou klaplo, tak budou říkat, jako, jak jsou lepší. Když to bude jenom 4-2, tak budou říkat, no, takový tým, to jste nám měli dát 10. Ano. Úplně zdravíme Braňa. Klasika. Zdravíme Braňa, ten určitě se klepe teď někde doma, jak to dopadne, aby nám mohl napsat nebo zavolat a vysmát se nám. Já si myslím, že Braňo se jenom klepe. OK. To je, jako by to hned si do toho šel stvrda, přesně jako před bránou si vlítnu. Já jsem dneska ještě, sorry, že mám to, já jsem dneska viděl hrozně dobrý nějaký video, bylo, jak když hrajou Češi a Slováci tam jako nejsou, tak jak se fandí Čechům, jako ty Slováci. Zas naopak, když Slováci hráli teď, já nevím, jestli to hráli o třetí místo na té olympiádě nebo něco takového. No, možná ne, v třetí hráli vlastně jednou, tak Češi fandili prostě Slovákům a úplně jako pojďme bratě a tohle. A pak, když hrajeme proti sobě, tak jaký to je úplně opak, že jo, prostě to, že ty, nenávist, no, čistá. Úplně, úplně totál, jako no, takže to je sranda. Jo, já teda ještě, abych dopověděl jenom ten Hradec, ještě abych dokončil tu myšlenku. No, tak Kevin Klíma dělá rozhovor po prvním zápase a řekne, že vlastně oni prohráli ten první zápas a bylo, že byli celou dobu lepší, že jo, ten Hradec a takhle, a já říkám, to je, Welcome to my world. No, ale jako Sparta taky byla lepší, že jo. Jasně. Ale jako v těch zápasech taky Sparta byla lepší, ale prostě oni se prostě neptají jak, ale ptají se kolik, že jo. To je prostě, jo, nikdo se tě nebude ptát, jako jak jsi vyhrál, každý se tě ptá, jak jsi skončil. A fakt klobouk dolů, jako co oni jsou tam schopni dokázat. No. Teď je otázka, co je dneska vlastně pohled, byli jsme lepší. Jestli vlastně v tom hokeji, že když držíš puk a tvoříš hru, znamená, že jsi lepší. A nebo ses prostě jenom nachytal v něčí léčce a to byl úkol toho, hele, hraj si, já už tknu. Přesně tak, no, já s tím souhlasím, no, protože pak jsme zase viděli, když jsme v šestém zápase v Třinci vedli 4-0 a najednou oni ve třetí našli hrát do útoku, tak jsme taky viděli, jako čeho oni jsou schopní, že jo, že to prostě, a zase jako na druhou stranu tam si myslím, že nejde prostě přepnout během přestávky prostě v kabině říct tak a ty to zabetonujeme a nepustíme tam, jako, že jo, když jsi zvyklý celý zápas prostě jenom jich bušit, tak najednou prostě nemůžeš stát ve středním pásmu a čekat, co oni udělají, protože prostě to neumíš, nebo nejsou, prostě oni to prostě umějí tak výborně, jsme říkali, potom posledně jsme říkali, no mé, ty musí, no mé, ty vyhazování těch puků z toho obraného pásma trénovat, protože to není možný, že oni, no mé, vždycky, když to vyhodili, tak to nedalo na icing, ale nikdy. No, to jako málo kdy se stalo, že oni by to vzali do plexi a dalo to na icing. To vždycky skončilo metr před tu brankovou, nebo prostě to dalo tak do pásma, aby si oni mohli vystřídat v klidu. Zas tam naskákali, nikam se nehrnuli. A říkám, jako někdo tomu říká beton, ale já jako klobouk dolů fakt, protože tohle jako je podle mě, oni prostě hráli to, co potřebovali. A celý to playoff, to je... No tak prohráváme 0-1, gól nám dává... A řekněte Marcinko, jeden Slovák nám dal gól. Je tam Marcinko, nebo tam není Marcinko? Není. Ale to je za mě hráč, který jako... To, že ho teď Brno udělalo, je podle mě nejlepší trade nebo podpis v celý soutěž. Dal nám ho Chromák. Jak se jmenuje? Chromák. Český Chromák, tak se podíváme. Aha. Volejovka. Na jedničku, no. Teploměr. Hrubec neviděl. Kousek, no. A je začátek turné, já bych z toho nedělal velkou vědu. No, neviděl, on mu tam projel. Neviděl. Těžký. Neviděl nic. Je to těžký. A ještě to měl, a měl to dobře. A trefil to taky dobře. Hele, bronzová medaile. Máš jí doma? Chtěl jsem jí vzít sem, no, ale jeli jsme vlakem, já jsem se bál. My máme zlatou. A máme zlatou z Vegas, jo? Tady vždycky ještě nějaký holky, jak tady dělám, jako víš, tady v rušku. Tady... Ještě bych tady byl za blbce. On to tahá z ty kozičky, víš, a pak ukazuje ty zlatý medaile. Víš, co blbým holkám řekne, že to je z extra, jak oni mi americká vlajka, řekl, že to je ze Stanley Cupu. A nikdo nic neví, jaká blondýna nepokrývá. jako samozřejmě řekl bych, že bronzová medaile z extraligy je úspěch, nicméně Pardubice s tou velkou ambicí na začátku sezóny, jak se to jako vnímá?
Hráči řekl bych, že asi řeknou, hele, super, jako bronzová medaile, dobrá, lepší než nic, ale co očekávání toho managementu? Jako jak bere vlastně tady tuhle tu bronzovou medaili? Jak si říká ty hráče, já si myslím, samozřejmě každý chtěl, že říkám, dělal nás jeden zápas od finále a jako finále Hradec Pardubice, to bych chtěl docela vidět. Říkám, no, chyběl tomu kousek, každopádně třetí místo, jako by hráči to bere, v tu, samozřejmě první týden zklamání, protože jsme věděli, jaký hráče máme v kabině, co tam máme za tým a jaký ty šance prostě jsou a postupem času prostě, když si vezmete, že 12 let nebo jak dlouho nebyla medaile v Pardubicích, tak zase jako na druhou stranu po těch letech, když já jsem vlastně, než jsem odešel, tak jsem hrál jednou baráž, jednou jsem hrál do posledního zápasu o to, jestli spadneme nebo ne. A pak jsem se vrátil vlastně po dvou letech a je tady tohle, jakože jo. Tak jakoby já to beru jako totální úspěch prostě, protože takhle jako se z toho zpamatovat. Z managementu samozřejmě... Stojí to hodně peněz. Tak, no jasný, ale já si myslím, to jako můj pohled na to je, že se to nedá koupit za rok. Prostě samozřejmě ten tým tam na to byl, to je jasný, ale... Bude to gol! Yes! Batikitaka! Vámo! A to bylo dobrý, to se mi líbilo. Červus, jak ukončil mistrovství světa loni, tak navazuje. Já už jsem tam myslel, že Kubalík bude střílet, nebo já bych střílel teda. Jako z jeho střelou určitě, no. Jo, jako už jsem si teď fakt myslel, že vystřelí. Ale on mazaně zpátky. A proto, hele, pozor, pro toho červenku to byla těžká střela. Ruku někde zleva, vole. Jo, jo. Tohle bylo dobrý, chytil to Vyhrdeves. Hop, na brusle, škoda. Na brusle backendem. A teď to, podívej se. No, ale to udělal dobře. Udělal to výborně. Tam měl blok, no. Ten Kubalík. Ale hodně dobře trefen. Tam je těžký pro golmana, no. Na jedna, jak si připijeme na první gol. Já tady mám když tak vodečku, kdyby někdo chtěl připíjet tvrši, jo? Ne, děkuji. Čau. Na zdraví. Tak, 1-1, výborný. Tak vraťme se k tomu zpátky, je to drahý. Ale... Nedá se to vybudovat za rok? Já si myslím, no, jakoby... No, budujete prostě mentalitu a teďka jako vítěznou generaci. Je to můj osobní pohled, no, jakoby... Ona vám skončila prdel, ne, teďka trošičku? Já si myslím, no. A byla to teď prdel? Ne. Ale... Taky nevím, že jste tam měli... Ne, to vůbec ne. Ale já si myslím spíš, že tím, že teďkon vlastně se vrátíme všichni po té dovolené, po nějakým tohle, a přijde do té kabiny a prostě všechny tam vlastně bude znát, jo, protože ten tým bude jako podle mě úplně stejný, co byl vlastně loni, jo. Trochu dobrá poloha těch kapesničků tam, máš to po ruce. Reklama na Fortunu, hezky, ne? Alergie. Takže já si myslím, že tohle prostě bude jakoby ta naše síla třeba příští rok, že vlastně ty hráči, co tam byli loni, tak tam budou všichni pohromadě takhle příští rok a je to zase jako pro nás to bude krok dopředu, že jo, prostě, že vlastně od jako sezóny budeme vědět, kdo jak hraje, co se vlastně po něm chce, s tím, že si myslím, že pan Varadě nám k tomu také řekne svý, co od nás čeká a tak dále. Tak vás nechá si tak hrát. Já si tak myslím, že bude úplně v klidu. Co, já jsem tady na dobře, teď já jsem se přestěhoval do města. A kdyby se mi to nelíbilo, něco řekne. No, takže jako za mě super, no, takže uvidíme, jak to bude, ale samozřejmě už jakoby teď prostě, když by někdo teď dělal nějaký rozhovory s někým, jaký jsou vaše cíle, tak jako naše cíle asi nemůžou být jiný, no, než to vyhrát příští rok. Tak samozřejmě. Každopádně ten rok byl asi pro tyhle ty velký týmy dost podobný. Pro vás možná v určitý Spartě byl, že vám se dařilo třeba celý rok dobře, jako že vy jste neměli, nepamatuji, nějakou velkou krizi. Jednou takovou krizí podle mě bylo těsně před playoff, že jste tam prohráli nějakých pár zápasů, ale nepřišlo mi, že v první sérii s tou Olomoucí by to nějak bylo jako znát, že jste něco prohráli. Ale tak a já vůbec nevím, proč to říkám. Protože jsem čuměl na ten hokej a úplně mi vypadla nit. Každopádně, Valdy, zeptej se něco. No ne, já se zeptám na to, jak se těšíš na toho Vencu Varaďu, protože zažil jsi ho někdy? Než to řekneš. Ne, nezažil. Jak vnímáš tu výměnu? Protože je okomentovaná, že jo, v novinách je okomentovaná ta, čekali jste jí? Nečekali jste jí? Jak jí vnímáš a samozřejmě, jak se těšíš na toho Vencu? Já jsem ji poprvé nečekal až do té doby, než když to vlastně vyšlo nějak na internet v to úterý, že tam byly nějaké spekulace o tom, že by se to mohlo stát.
tak tam jsem to nějak jako začal vnímat trochu, ale popravdě jsem ji nečekal, no, ale říkám to, jakoby tady to jde mimo mě trošku, to já zase jako do tohohle nevidím. A na pana Varaďu, no, jako těším se, no, tak jako, já nevím, podle mě to je jako top trenér v České republice a ty úspěchy za sebou má, asi jakoby ví tu vítěznou ingredienci a doufám, že jako se nám to povede s ním, no, protože říkám jako všechna čest panu, já jsem třeba, že jo, pana Rulíka, já jsem ho znal, já jsem přišel v lednu, takže já jsem se s ním poznal vlastně 2,5 měsíce, 3 měsíce, ale podle mě taky jako super chlap, super trenér, akorát prostě říkám teďkon, já se jakoby už tady v tom, jakoby já do toho nevidím, že jo, co proč jako to bylo takhle nebo ne. A teď jako jediný co, tak se těším na to, až poznám pana Varaďu a uvidíme, jako jak to půjde samozřejmě. Tím, že má on, vlastně i on podepsáno jako asi na 5 let, nebo nějak dlouho, myslím. Teď vlastně podepsal, dneska vyšlo další 3 podpisy, že jo, že podepsali, teď to vyšlo před teď to vyšlo někdy? Teď před asi hodinu. My jsme tady nastavili elektroniku, a koho jste podepsali? No, Hika Sedlák Will do roku 2028. Jo, prodloužili, takhle. No, na dalších 5 let, no. Ty krávo. Takže to budou jaký základní kameny. No, a kolem jich se to bude stavět. No. Kolem jich se to bude stavět. Což u Sedláka a no, u Rikyče mě vůbec jako nepřekvapuje. Když se koukám na ty střídání, tak prostě ten Sedlák, když je na ledě, tak je vidět. To je neuvěřitelný. To je hráč, kterýho si na první dobrou všimneš, on tam lítá dopředu, dozadu. To je vítěz Radegas indexu. No. Tak jako za mě překvalifikovaný možná na tu extraligu. No a hlavně se jako divím, jaký... že jsi jako dal takhle 5 let to podepsat. On u vás taky byl, ne, tady? Jo, byl. Jo, loni předtím nešel. Předtím nešel okolo Reda. Jo. No, ale jako jaký to je člověk, jako hlavně. To je úplně, jo, to je masakr, hodnej kluk. Jako, to je fakt... Pohodář. No, ale úplně jako fakt pokornej, pracovitej, ale hlavně jako strašně hodnej, fakt, že... Tomu, kdybys prostě řekl, hele, nepůjčil bys mi jako 100 tisíc, jako zítra tě vrátím, tak on tě půjčí, jako víš, že to je, no, on je prostě jako Kafka. Fakt, no to ne, to ne, ale jako, že fakt ten by se rozdal. 20% tady máš. Ten by se jako rozdal fakt, jako pro ten okay. Tým a pro všechno a je fakt, je prostě fakt hodnej, jako, fakt je hrozně hodnej, jako. Ne, byl to hrozný sympaťák a já popravdě jsem mu hrozně přál, i když jsem viděl, že to Colorado je asi jako když jdeš hrát, nebo po loňsku to bylo, když jdeš hrát fotbal do Madridu nebo do Barcelony, prostě jdeš do týmu a buď se prosadíš nebo neprosadíš. Pak byl v té Philadelphii u toho Torce, což jsem si myslel, že vlastně on dostane ten svůj prostor, to je Torc ho vytáhl do NHL, ale tam nějak během pár dní najednou skončil a byl v Pardubicích. Ale jako... Vůbec nevím ten konec, jako no, co, on tam co ho k tomu vedlo. Toho, že on nehrál. Odešel sám, no. On tam hrál v té Philadelphii a právě, že měl docela i dobrou pozici. No ale nevím, proč skončil. Víš to? Já ne. Aha, tak já taky ne. Ale spíš jako jde o to, tak že... To ví? Já jsem četl článek. On říká, že jako chce mít klíčovou roli v tom týmu a ne hrát jenom proto, že jako jasný, si řekne, no, že hraje NHL. To taky jako vypovídá asi... o tom, že má nějakou sebereflexi a že směřuje za něčím větším, než jenom hrát jako, NHL. Říkám jako... Si vem, že ten borec tam byl ve čtvrtý léně v NHL a teď jsem, že přijde do extraligy, je tady úplně odskočený. Jako. Totální dominant. Tak si vem... Jak... Ale i v jiný roli, že jo? No. Myslím, tak... že ta čtvrtá lajna a pak tady vlastně klíčový hráč. No, že musí hrát 22 minut za zápas, přesilovky, oslabení, všechno, no. Ale vem a ještě jako jiný hokej úplně, jako, že, než tam. Takže to si vem, jak ta NHL musí vypadat jako v poměru, jako, že takovýhleho borce tam nechat hrát ve čtvrtý léně a nedají mu vlastně nic víc. Hmm. Pak přijde sem a tady prostě... Dominuje. Ale jako totálně, úplně dominuje. Jako. Ne, jako je velká škoda, že na to mistrovství nejezdí víc hráčů z NHL. Já vím, že teď všichni, co jako Češi se hrozně těší na ten turnaj, ale tohle je prostě za mě béčkovej turnaj. Jo, kdyby, jak jsou ty poháry světové. Ty vole, hoši! On mu to dal, ne? Já jsem... On si to hodil do brány. No počkej, já jsem viděl, jak to chytá, jak jsem se koukl na tebe. Já jsem myslel, že to je zastavení. To je vlastňáček. Hm? Takže chtěl jsem jenom ne ty světové poháry a olympiády, tak to jsou jako turnaje, na který já bych se jako z pohledu toho hokeje extra těšil. Mě třeba hrozně mrzí ten světový pohár. Tak tenhle hraje za Hradec, ne, Rosandič. Jo. Ten tam skončil. A jezdí taky na mistrovství světa. Ty tam taky skončil, ale. Jo. Ale hoši, já si myslím, že jednou za 2 roky by tady to dlouho úplně stačilo. No, a nebo třeba ten World Cup udělat jednou za 2 roky, víš, v tom létě, jak to bylo, jak tam byl ten tým do 23 let, nebo do čeho to bylo 25 let. Co se děje, špatný střídání, tak mi to ukáž. Ježíš, strašný Jordáne, ale... Tak mi to ukáž. Počkej. Co je tohle? Ale střelíme, jasný. Ježíš, hoši, on si to normálně hodil. My se zrovna bavíme o Sedlákovi a čum, on si dal vlastně jaká? No, to nebyl on. No, počkej, to byl Hrubec, si to dal sám? To byl Hrubec, no.
No a to je za to, já to nebudu říkat, to je za to, jak nám nadával, že jsme nepočkali s vydáním epizody pro kontrolu. To je za to, rok se s rokem sešel, Šimone. Malý kroutil. No dvě piva, už říkám pravdu. My jsme se bavili o čem? My jsme se bavili o tom World Cupu. Že ten bych fakt udělal třeba jednou za dva roky v tom létě. Protože to jako, když se to hrál v tom Torontu ten rok. To byla bomba. To bylo neskutečný. Jako. McDavid hrál v tom výběru. No a tam byl Matthews a tady tyhle všichni, že jo? No, Eichel, no. Teď se pamatuju, tam byl ještě McKinnon, že jo, s nima. Jo. A to já si pamatuju... Neudělal kanadský tým vlastně. No, no. A to já si pamatuju to prodloužení s tím Švédskem. Jak je sdělená horodolu 3-3. No, no, no. To bylo s těma Sedinové, tam ještě dali Sedinové, že jo, spolu. No, jasně. To bylo normálně 3 minuty, to se normálně stál u té televize a koukal na to, jako. No a pak si tady pustíš mistrovství světa, vole, Slovensko-Kazachstán, a co chceš? No. Jako jo, ale jako... Summer hockey. Samozřejmě, jako tohle je taky super, jako ty mistrovství nebo to, že jo, má to nějakou tradici, si myslím, nebo to, ale... Ale chtělo by to podle mě dělat jednou za dva roky. Aby i ty samotní hráči se na to fakt jako těšili a říkali, OK, tak je tady mistrovství světa, je jednou za dva roky, těší se na to lidi, těšíme se na to všichni a já teda, když už teda mám podepsáno, nejsem zraněj, tak fakt jako, že jedu. A ne, že je to každý rok a ty řekneš, Pavel Zacha, mě se letos nechce, protože nejdou kluzi z týmu a já pojedu příští rok. Já to zase řeknu takhle, že když to třeba vezmu jako ze své stránky, nebo třeba když vidím třeba Ondru Beránka, Dana Voženilka a takhle, tak zase pro ně to je prostě super, protože podle mě, kdyby to bylo jenom za dva roky, tak tady ty hráči tam v životě nemají šanci se dostat. Jakoby. Jo. To je pravda. Ale jako já chápu to, že bys měl, měl bys asi lepší týmy jakoby postavený, ať už třeba z té Ameriky, odsuť, odevšat, ale zase jakoby, třeba, když to beru jakoby ze své stránky, od Berryho, od tady těch kluků. Prostě. Berry hraje dneska dvakrát, jo? Jo, dneska tam byl, dneska Flíček nehraje, dneska, Flíček dneska nehraje, Berry dneska na dvou křídlech. Takže prostě pro ně to je zase jakoby šance, že jo, se tam dostat. A zase třeba, když to řeknu třeba toho Vožucha, jo, tak ten prostě se tam dostane čuchnout a něco tam udělá, tak prostě on z toho zase může udělat kariéru, že ho podepíšou tady potom to někam do NHL, jakoby, jo. Já si myslím, že on dostane čuchnout. Taková jako verze Matěj Blimel. No. A třeba zase, kdyby to bylo jednou za dva roky, tak prostě samozřejmě má to být turnaj pro ty nejlepší hráče, jo, samozřejmě. Ale zase prostě jako na druhou stranu je tam zase šance pro tady ty, co třeba kdyby to bylo jednou za dva roky a fakt by tam jezdili jenom ty hráči z NHL, tak prostě bohužel třeba oni by se tam nedostali. A víš, jak to je, prostě tam se ti povede jeden zápas a seš někde jinde, jakoby, že jo? Je to jo, vidíš takom toho Vožucha prostě v jaký je euforii a prostě ten, tykom, na co šáhne, to, z toho je nějaká šance nebo něco se stane, že jo? Podle mě ještě odpočívá a no, do toho turné určitě zasáhne. A nejste překvapený, že hraje Beránek a nehraje Voženílek? Já nevím, no. Já možná trošku, jo, ale... Já třeba hodně. Já znám. Vůči tomu, jak je rozjetej Voženílek, no, a jak Beránek, že když skončili. Ty skončili před dvěma měsícema, že? No možná jde o to, že fakt jako to playoff je tak náročný, že třeba ještě jako tomu Voženílkovi dají zápas dva volno, aby si odfrknul. Akorát teď, že vlastně spekuluje o tom, že jo, že... Ondra Palát? Tím, jak vlastně dneska vypadl Ondra, že jo, tak ten může přijet, plus jestli dneska vypadne Kemfík s Torontem, jo, tak může přijet Kemfík, že jo. Ty krásu, viděli jste někdo tvrdší, to je Kronwald. To byla docela rána, no. To byl chlápa, no. A proč ho nezbijou? Proč ho fakt jako nezbijou? To byla pecka na hlavu jako kráva. Teď musí být po něm. Jako proč tam faul? Ten Kempný teď na něco čeká, mi řekni. To je Koch. Hele, to byl ten Koch. To je ten Koch z těch Vítkovic. Hmm. Ale ten hraje tvrdě celý rok. Ten je, no. Protože tomu je to těžký hrát, jako. Jo? Těžký. Vítkovice je horníčko. Hledá si to jenom. Na Třince ikon. Vím. A víš co, to je, já zase do toho vstoupím s takovým tím spartianským myšlením. To jsou hráči, který mi přijdou, že tý Spartě hrozně moc chybějí. Chlápa, ten nevadí. A že oni ho jako nepodepíšou, takovýhle Kocha třeba. Jo. Tvrdej hráč. Ale, koukej. A to je ta Kronwall zóna, ne? Vezmeš puk, prásk. Vůbec nehrál puk. Nehrál puk, no. Vůbec nehrál puk a ještě vyskočí. To by měl být faul, no. Ty vole. No. Asi by měl, by vyloučený, no. Takhle, na dnešní pravidla je to faul. To je na palici, no. To je na palici, no. I ta ženská u foťáků to z ní cuklo. A ten fér má odjíždět v krvi za tohle, že jo? No, tohle kempas. Tak, takhle mu dáš ze zádu kravatu a jedeš s ním na střed. Tohle se, já poslouchám ten americký podcast ještě, ten Spinning Chicklets, slyšíte? Výbornej. Tak teď se právě o tom bavili tady o tom, že třeba se už ani v té Americe tolik jako nemstí, jako. Že kvůli tomu, jak je to v playoff, takže se prostě bojí, aby ten tým třeba nepřišel o tu přeslovku. Nebo že třeba oni pískají už faul.
On říká, jako, proč jsem musel mstít, tak on říká, tak protože třeba jako můžu dostat přesilovku, že za to, tak prostě nechci jako zbytečně, aby to třeba bylo 4 na 4. Když ona tady jako, tady nevím. Ale hoši, ale ono, když ale, on dostal jenom, on dostal jenom jo, to. On když tohle to nepísk, tak nás čeká jako zajímavý utkání, protože nastavil metr, že jo? On dostal Kempes jenom 2 minuty a koch nic. Jo. Tak to bude. No a, co, a tak pak s tím, pak víš co, pak jako by máš pravidla nějaký, kde ve spoustě zápasů by tohle pískli, tady ti to nepísknou a teď ty hráči sami nevědí, co můžou. No, no právě. Jo, teď, ne, teď jako no, půlka moment... týmu má rudý oči a neví, co může a teď sleduj ten masakr. No na to se těším. Mně se to líbilo v tom výzkoustu, tam byla nejlepší fráze, to jsem asi slyšel, tam se to docela řeže, že jo, ale jako není to fakt tak hrozný. To jsme chtěli odevřít, tohle no, téma, že jo. Ale jako aha, není to tak hrozný, jako fakt jsem si myslel, že to budou úplný jatka nebo to, a není to jako takový, že jak se tam byla třeba jedna bitka za 3-4 zápasy, jako že to fakt není jako, že dřív to byly fakt jako vyloženě jatka. Ale já jsem byl na pár zápasech a, no. A byly to jatka, no. Byly to fakt řežby. No, a my jsme... V Kalamazu Wings. No, proti němu jsme hráli hodně, no. Výborný. Proti němu jsme hráli hodně, no. Tak právě, že teď už to jako není takový hrozný, jakože fakt třeba oproti té farmě, že kluci, co vlastně od nás chodí na farmu, tak taky říkají kolikrát, že tam je to jako větší řežba kvůli tomu, že jsou tam prostě hráči, který tou tvrdostí se vlastně dostanou nahoru do toho týmu, že jo. Že tady od nás už to je takový... Dřív tam hráli, že jo, v tom Jízkousu tam hráli chlapi, co jim bylo 30 a vejš. Teď vlastně máš pravidlo na 3 veterány, který můžou mít 250 zápasů odehraných. A veterán znamená, že si odehrál 250 v East Coast? V profesionálním hokeji. Aha. Takže jenom 3 takovýhle můžou být. Jenom 3 na tým. Ty vole, gol. Sedlo. Ojej, my se o něm bavíme. Oslabení ještě. Tak. Ale výborně. Hezké sedlo, super. Paráda. To teda zase musím říct. Tak golman z Košic nebo odkud, no? Z Michalovců, ne? Nebo co to bylo? Co to, bylo? To vypadalo. Jaká liška. No to vypadalo Michalovce. On dal gol flag? Ne, akorát to zabírají, protože je hezký. Ale sedlo je taky krásné. Ale pozor, on to vybojoval. Hop. Nádhera. Tak to bylo dohromady tyhle dva teda moc dobrý. Super. Ale 4 góly v první třetině, zajímavý. No super, jako. Tak to jsme měli dát 4, bavit, 4, 4 piva jsme měli dát. Takže znova připijíme. To by byl pěkný 2-2. Kouš na Fortuně na tady tohle. Na zdraví. Na Čechy teda. My vlastně vedeme 3-1, akorát na scoreboardu to je 2-2, že? A po dlouhý době dal gol. Golman. Klidně projdi, nemusíš se bát. Ty kamery to vůbec neřeš. No a takže tak si ho se to tak na Instagramu Jiří Puhoný, když tak prosím. Jirka Puhoný právě. Takže se to tak neřezalo tolik. Ale vůbec, ty jsi ještě předtím, než jsi byl tady v Česku čapnutý, tak jsi byl na farmě New Jersey. Mm-hmm. Je to tak. Draftovali tě nebo ti tam po sezóně vybrali, aby si přijel na kemp? Jak to vůbec bylo? Já jsem vlastně byl, že jo, 3 roky v kanadském New Yorku a po prvním roce, ne, po druhém roce v New Yorku jsem byl pozvaný do Colorada na kemp dokonce. Aha. Na ten development jenom a na ten nováčkovský. Zrát v tom už... Valdor ve francouzským mluvícím týmu, viď? Jo. A zrovna Valdor to bylo zrovna ještě docela anglický. OK. Ale... byl jsem, první rok jsem byl ve Victoriaville a to bylo úplně francouzský, jako to bylo fakt těžký. Ale tak, bonjour. No, ale naučil jsem se francouzsky teda aspoň, takže umím jako plynule francouzsky. Takže teď jezdíš na prodloužení víkendy do Paříže. No vůbec, tam jsem ještě nebyl nikdy. Tam jsem ještě nikdy nebyl, ale takže to. No a pak po tom druhém roce vlastně v Norce jsem byl pozvaný na kemp do Colorada, takže tam jsem byl. A potom třetím roce v Norce, to byl můj poslední, tak mě podepsali jenom do Jersey. Takže já jsem nebyl vůbec jakoby draftovaný nic, jenom jsem byl podepsaný. A tam jsem byl vlastně 2 roky na farmě. No a pak mi nabízeli ještě smlouvu na ten třetí rok jenom na farmu. A to mě už bylo 22. A to jsem se rozhodl, že já vím, jak se tam zachází, tak trošku s těma hráčem a co mají smlouvu, fakt jenom na tu farmu. A pokud tam máš někoho, kdo je vlastně na té dvoucestné smlouvě, NHL, farma, tak většinou bude hrát před tebou, jakoby, když třeba ty může být lepší nebo ne. Takže není to výhodný pro hráče? Není. A takže jsem se rozhodl v tu dobu vlastně jít zpátky do Česka a vlastně do Pardubic. No. Chápu. OK. A v té době ten hokej na té farmě? To už je to pár let, jo? No, to bude víc možná už. 6-7, no.
No, to letí to, ty vole. No. Že před 7 lety. No, ty vole. 20... V dobách Jardy Jágra, když jsi jezdil na mistrovství světa. 20... Si je rával na farmě. To je to strašně, jako mě 27, no. Mě 20 a 21 mi bylo, když jsem tam byl, no. Aha. Takže to tak vychází. Jsi byl na tom letním kempu v New Jersey, že jo? Jo, dvakrát. Tam byl nějaký fíky, to si pamatuju? Jo. A vlastně si šel, oni tě neposlali takhle. Ty jsi byl v té přípravě, oni tě poslali jako do na AHL, no, že jsi udělal NHL tým. Ne? No, ale já jsem byl třeba až jako, protože mě by museli dát smlouvu, že jo? Uh-huh. V tu dobu. Protože já jsem měl smlouvu na farmu. Takže mě by museli dát smlouvu v tu dobu, ale já jsem třeba odcházel jako v posledních pěti, jako co poslali dolů, protože mi se to fakt jako povedlo. Hrál jsem vlastně i to přátelské utkání proti Otavě a takhle, jakože fakt jako jsem si říkal, to už to udělám. No, už to blízko jako. No a pak mě poslali dolů, šel jsem na farmu, tam jsem hrál dva přáteláky, dal jsem dva góly a pak jsem nehrál prvních pět zápasů normálně. Řekl na farmě, jo? No, vůbec jsem nehrál. Jako. Důvod? Mě neřekli. Prvně. Pak jsem hrál jeden, vyhráli jsme 3-2, dal jsem vítězný gól a pak jsem nehrál dalších pět. A řekli ti něco? Tak jsem za nima šel, tak jsem za nima šel a právě jsem jim jako řekl, že jako nechci brečet nebo to, ale že se chci jenom zeptat jakoby na důvod, proč nehraju, že chci hrát, že na tréninku dělám všechno navíc a tohle. A oni mi řekli, že nic, že jenom chtěli vědět, jestli přijdu a zeptám se, jestli mi to jako vadí nebo ne. A od té doby jsem na každý zápas. Mhm. Takže to byl nějaký psychický trik, zkoušeli, jo? Asi, no. Zkoušeli, testují. No. Tak jako myslíš, že by zkoušeli dál, jo, kdyby se neozval? Právě nevím, co by se stalo, no. To prostě ne, se najednou tam sedíš, že já vůbec nehraju tady. Já za nima nechci chodit, jo, abych nebyl jako vtěrka, že? A já jsem jako třeba na tréninku dělal věci navíc a takhle, jakože ještě jsem jako byl takovej klaun, jako víš, že jsem se pořád smál všemu, jako víš, že jsem si jako říkal, že třeba, jestli to třeba jako nebylo to, že si myslel, že má v píči, že nehraje, tak ho nebudem hrát, jako víš. Ale já jsem jako jim chtěl dokázat, že se to mi to jako nevadí, no, jako víš, že OK, jako že já prostě budu pracovat dál a prostě buď budu hrát, anebo nebudu, no. Jenomže pak už to přešlo do té fáze, že jako říkám, ty vole, to je nějaký divný, jako. Ale chlápa, tak se probudil. Chlápa, gol. Má možná. A Koch jede, bum. Ale Míša Ivan tam je taky, ten tam hrál taky v Pardubicích. Míša Ivan? No, obránce, on byl v Liberci. Ze Slovenska, jo? Jo, ta 29, no. Tam je Janošík z Boleslavy? No, protože ne, ten Gernát. Jako nezlob se na mě, Janošík z Boleslavy udělal slovenský tým? No, protože on tam neměl jet, oni ho vyhodili a kvůli tomu, že ten Gernát se nějak nakonec omluvil a tam je spekulace. KHL, vole. Tam je spekulace, že právě mají do KHL, tak vzali Janošíka na poslední chvíli. A co ten Šulák, ty vole, že udělal to KHL v Omsku? Co to je jako za podpis? Na dva roky, ne, ještě, nebo no. Co? To je zvláštní jakoby, krok, ne, v této době. No jako je, no. Ale tak jako tohle já nechci ani komentovat nějak, jako no. Nebo nepřišluší mi to ani. Tak prostě každý si jako dělá, co chce. Jako bohužel pro něj ten už to tam musí asi dohrát, no. Protože nevím, jestli jako v Česku mu asi smlouvu nikdo nedá, si myslím už. A on je z Pelřimova, no, tak v Pelřimově možná, jestli by mu to nedali. Vojčka, tak to je dobrá liga. Jo, tak tyko někom hráli kraj a tyko málem postoupili do dvojky. No málem postoupili, no. Hráli s Černožicima taky málo. S Technikou Brno hráli. S Technikou Brno hráli. No, já si pamatuju Pelřimov druhý národní. Že oni hráli první ligu? Jo. No to jsem byl ještě mladý kluk. Tak to byl hlavě. No. No a teďkon vlastně, to by byla pozastavená činnost extralize a ty si co jsi dělal vlastně v průběhu té, na jak dlouho to bylo? Na dva roky. A připouštěl jsi, že jako může být úplný konec? Jo. No, hodně no. Bylo to psychicky těžký? No, hodně, no. Blbá otázka, víte? No, špatný, jako hodně špatný to bylo. Jo. Hodně špatný a jako fakt psychicky hrozný, no. Jakože i sebevražda, jako fakt špatný to bylo v jednu chvíli. Takový 2-3 měsíce to bylo fakt, jako že jsem chtěl skončit úplně ze vším, protože jsem, že jo, tak hlavně třeba i pro rodinu, jako pro mamku, pro tačku a takhle, ty mě vždycky viděli, že jo, v tom hezkém světle jenom a najednou tohle a teď to vysvětli, jako víš, že prostě co a jak, tak to bylo nejtěžší asi a samozřejmě pak, že jo, v těch nejtěžších chvílích prostě poznáš, s kým se chceš bavit a kdo ti pomůže, že jo, tak samozřejmě rodina nejvíc, pak pár blízkých přátel, ale jako bylo to fakt hrozně těžký, no, myslel jsem si jako v jednu chvíli, že fakt se na to všechno vykašlu a jako buď skončím život a nebo prostě nebudu hrát hokej vůbec už jako někdy v životě, no, protože to bylo těžký, tak pak tady právě. Dneska po třetí zmíněný Jirka Puhonej. Jsem chodil jako pracovat tam k ním. No. Na zahradě, no, tak tam jsem chodil pracovat občas.
Ono jednou z ničeho nic vymyslet, co budeš dělat, no, že jo? Těžký, na ty dva roky jako taky není prdel. No těžký, no. A vlastně v tu dobu jsem byl ještě s Alešem Volkem, s agentem. A tam mi vlastně on mi řekl prostě, že jakoby ať prostě trénuju a takhle, což jako já mu nezazlívám nic, protože on jakoby si mě vytáhl od 15 let a vlastně za všechnu tu, jako, co on mi jako dokázal sehnat a všechno, tak klobouk dolů. A jsem mu za to moc vděčný. Ale prostě pak třeba, když tam nastala tady ta chvíle, tak samozřejmě co je to i třeba pro agenty jakoby je tohle nepříjemná to je za situace. Západ, že jo? Hrubec přestal chytat, vole. A tady Čeče je mrtvej teď, vole. Zase dosadí. A Slovák neví, co udělá. Drž nič, prosím tě, my jsme ti vstoupili jako do jedné z nejemotivnějších odpovědí v historii tohohle podcastu s tím, co se děje v televizi. Omlouvám se. Úplně v klidu, úplně v klidu. Ale Čeče, se já se obávám, aby to nebylo koleno. To bude bůr. No spíš já jsem to neviděl. Já jsem to neviděl. No, takže nemůžeme teď soudit, jo. Ale oni, když se takhle, vole, sjedou zebry, tak je to na bůra. Víš se si... Jsem takhle byl v zoo, sjeli se a nikdo mi nic nedal. Ale já se, ty vole, ne, zrovna Čeče, ty vole. Třeba Čeče, to je kluk, který ho miluju, já jsem s ním vyrůstal. A ty vole, tady tohle bylo co, vole, na tom brankovišti zase? Ale hele, kde to je? Teď. Bum! Oni se srazili, ne? To je faul. Počkej, jak sleduj, tamhle jede Rosandi. Ale sleduj Rosandi, co se sleduje. Ale to je, vole, koňár, to bude dobrý. To může být koňár anebo přetrhaný vazy. Jedno nebo druhý, no. A jsou takový dvě různý zranění. To je ono. Jedno je za dva dny dobrý a druhý a za dva roky. Zrovna Čeče bude dobrý. Čeče je silnej v tomhle. Za tej půje. My jsme byli děti, vole, nebo hráli jsme dorost v New Yorku. Tak jako kdyby se někdo podíval na Čečeho a řekl, ty budeš národní hrdina, jednou budeš jezdit za národňáky a budeš celý zemi ukazovat, jak se bojuje v hokeji. Kapitán ve Varech. A budeš kapitánem jednoho z týmu, tak někdo řekne. Dejte mu dort. Dej si neuro. Dejte mu kus dortu. Ale já se jako, pamatuju, no. Ještě to... jako, když jsme hráli New Yorku proti sobě, jako, že no. Sparta, ty, tak to bylo... To tam je, to je přímo na koleno, to není koňar. To chtěl. To není koňar Valdy. Podívej se teď tam. No. Že by to zlomil hokejku. Kempes, ty už po druhý tam tyko mohli dosáhnout, teď měla kroček. Kempes, vole, zatím se zamotá, ty vole. No to je hrozný, jo. Ale jako mně nepřijde, že ten Rosandič to udělal teda jako na schvál zákeřně. Ne, tak tohle nejsou vazy. Moje dobrý. Nejsou přetržený takhle. Tak. To bys neodešel. No, v jednoduchosti teda pokračuj. Tu ničku. Teď jsem ztratil nit, no. Dělal jsi u kámoše. Jo, no, takže tohle. Aleš Volek, mluvil jsi. Aleš Volek. Pak teda, když jakoby jsem mu nějak zmínil, že bych třeba chtěl jít do toho East Coastu nebo to, tak... Nebo jak jsi zjistil, že existuje nějaká varianta hrát teda... Ty jsi byl v Eastku, nebo jsi i v té čtyřce ještě? Ne. Jenom ECHL. Co tam pak je? SPHL? SPHL, no. To je liga, viď? Tam jsem jako nikdy nebyl, ale chodili kluci jako z SPHL k nám někdy. To jsou frajeři, no. To je prdel. Prostě ty jezdíš s tím, ty jezdíš s bagrem a pak si s ním na hokej. No. A nebo tam jsou třeba mladí kluci, co jako se fakt jenom bijou, jako. A prostě oni jsou jako uznávaní, že se prostě pobijou, jako. Máš tam jako jednoho frajera právě, co přišel z toho SPHL a třeba za tři zápasy, tři bitky. Konečka. Rosandič. Za tři zápasy, tři bitky. A z toho jedna, jako, pak nohem ukážu video, tak to je normálně double knockout to bylo. Že oba dva naraz se vypli. Ale jako takovým stylem, a ten borec od nás nejlepší, jak tam prostě, čím horší liga, že jo, tak tím horší jako podmínky se vším, s doktorama a tak dále. Tak ten borec normálně skoro netrfil na střídačku od nás, ho takhle odjížděl, tak jsme ho tam jako museli nějak to úplně krvavej celý. Ten borec normálně byl za 7 minut zpátky na střídačce. A že jde hrát. Prošel tým odřezem mozku kontrol. A že jde hrát. A vy se tam jako není žádný ten concussion protokol, tady tyhle, to tam vůbec jako neexistuje, že jo. A říkám, co tady děláš? Že Fred si odbouchal bůra v kabině, mezi tím ho sešili. No, sešili mu nos, normálně ho tohle, a on přišel zpátky s košíkem a že jde hrát. A já říkám, kurva, jako kam jdeš hrát, jako co? Ty jenom pera. Vůbec nevíš, co se děje teď, jako tady. Ten byl úplně v prdeli, prostě.
A on tam šel na jedno střídání, takhle, udělal takhle ty tři kroky na tom ledě, jak se otočila. Tak to nejde. A šel do hajzlu. Převažuju. Říkám, tak to, co to je za magory tady? A hlavně jako, jsme měli jako doktora třeba týmovýho, že ho vůbec jako pustí zpátky. A to byl zvěrolékař. To byl zvěrolékař. No a ten trenér jako... Jak týhle by to mohl být zvěrolékař. Ten trenér... Hezky. Sedlo druhý gol. Pojďme si připít a já otvírám Gregusku. Jdeme do vedení. Ty vole. Jirko, dej si tady a v lednici jich je ještě 18. Ale dobře otočený. No dobře, takže ty jsi řešil s Alessem Volkem nějakou možnost jí hrát tam. A on mi jakoby řekl, že to jako asi není úplně ta dobrá cesta nebo to. No a pak už jakoby se mi ozvali Tomáš Krejčí, agent. A říkal, jako co teda dělám teď, jako, protože to bylo třeba říjen asi, listopad možná už. Já řekl úplně poprvé, já jsem tě poznal, já jsem tě potkal v Koze, jak jsi tam seděl úplně, nazdar. A já říkám, 2 roky máš času dost. No, to bylo to černý období zrovna, no. Tak tohle, a to bylo asi 10 měsíců už podle mě, třeba to byl fakt říjen, listopad, co jako jsem tak nějak jako paběrkoval a říkal jsem, že nevím, co budu dělat. Tak v tom se mi vlastně ozval Tomáš Krejčí a jako říkal, jako, co jako dělám, jako, že nehraju nikde nebo to. Že může do toho jít zkousu teda, jako. To smohl regulně podle papíru, jo? Jo. A tak říkám, že... Protože to je jako jediná liga, co není vlastně pod IHF. Uh-huh. Tohle a Dubaj ještě. Uh-huh. Jenomže Dubaj tam hrajou jednou týdně a k tomu mají kluci práci, že jo? Tam je spousta Čechů tam, myslím. Nebo spousta. Asi, já vím asi o 8, jako co tam. Co dělají? No oni jsou na tom, oni jsou ubytovaní na tom hotelu a zároveň na tom hotelu pracují. Jo. Co jsem slyšel? Já myslím, že jezdí na velbloudech. Ne. Stavím rakodrapy. Že jsou na tom hotelu jako ubytovaný a zároveň a tam vlastně uklízí pokoje, něco cokoliv. Že jim dá jako práci, za kterou jsou ještě zaplacený, jasný, protože za ten hokej asi tam toho moc jako nedostane. Tak to furt ta iskou zní jako hokejovic. No a jako ono to fakt je jako... To je normální soutěž. Jako není to fakt tak hrozný, jak to vypadá. Jako. Tam fakt jako třeba 2 liney jsou dobrý, protože třeba ty kluci prostě se nedostanou na farmu. A spoustu případů tam je prostě, že za ten rok ten kluk prostě z té East Coast stihne odehrát 20 zápasů v NHL. Jako. Jo, že udělá že... AHL, ještě ho vytáhnou a on něco. No, ten Desjardins, že jo, z Philadelphia. No. 44, tak ten byl na East Coast a najednou třetí, čtvrtá lina ve Philadelphia hraje furt. No. A tak jako největší jako případ je u golmanů samozřejmě, že jo, protože golmanů máš dohromady v té organizaci 6-7. Když máš jakoby 3 týmy, že jo, tak máš, řeknu, 2-3 v NHL, 2-3 na farmě a 2 dole ještě jako v East Coastu, že jo? Takže tam prostě u těch golmanů je to častější, co jsem zažil i já. Právě ten druhý rok na farmě, tak byl golman, Ken Appleby se jmenoval, a ten byl vlastně na kempu v Jersey. Má ty fast foody, ne? ne, to je Applebee's. A tak ten podepsal na farmě, nebo podepsal farmu, šel normálně na camp do Jersey, pak ho poslali na farmu, z farmy ho ještě poslali do East Coastu, tam byl asi do ledna, najednou se nám zranili 2 golmani to, tak najednou dělali jedničku v AHL a zranil se Schneider ještě v Jersey, šel dělat 2 a najednou chytal zápasy v NHL a druhý rok podepsal do Winnipegu a pak chytal má za Winnipeg jako celý rok NHL. Je nádherný v té Americe, jak ta cesta může být buď jako hrozně dlouhá, ale zároveň jak může být tak rychlá, že ty vlastně ani nestihneš podle mě si změnit jakoby trvalý bydliště. No. To je jakoby, jo, a tam je to buď a nebo, no. To je takový příběhy, co ta liga tam nebo ta země umí v tom hokeji jako nakreslit, napsat. Jo, je to spoustu krásný. Jako buď jako první třetina takhle vyhrocená a do toho ještě chlápa ten se jako nezdá žádného slova. Ne, to určitě to víme všichni. Já vím, jak mu tam jede, vole, ta čelist. Ten jako ještě pojede možná k ním k šatně jim něco říct. Ale jako 3-2 solidní. Kelemen, hele. Kelemen loni v Bolce a pak letos byl v Montrealu? V Arizoně. V Arizoně. Já vím, že podepsal NHL. Má tam odehráno všechno, jo? Nebo jak byl Arizoně? Ne, vůbec, skoro podle mě si myslím. Já si myslím, že hrál pár zápasů, nebo možná vůbec nic. No. Možná nic. Ten Regenda hrál v Arizoně, si myslím, jo, ten Slovák, a ten hrál pár zápasů. Ten Kelemen tady vylít loni v playoff, do té doby o něm nikdo nevěděl. On měl podle mě 3 góly. Udělal jedno playoff do semifinále. On měl 3 góly podle mě v základní části, si myslím. A najednou, vole, je v nároďáku slovenský reprezentace, hraje někde na farmě jako OK. Ale to je prostě, jako to je to, jak říkám. No. Že já dojedu do sklepa pro ten mikrofon pro tebe. Říkám, že to je prostě, jako to je stejný, jak
jako na tom turnaji, na tom mistrovství prostě. Jo, jo. Že jako tam se nějakým stylem dostaneš, ať už je to jak chceš. A zase někdo se nebude ptát jak, jako, tak nějakým stylem se tam zasloužíš asi bejt. Jako. To jasně je, tak. A pak jako tam ti říkám, tam ti stačí fakt jeden zápas. Podle mě jako, že stačí jeden, dva zápasy na mistrovství, aby si odehrál dobře a ta kariéra se tím může otočit o 180. Ale co ten Matěj Blümel, jste v kontaktu? Jsme, psali jsme si hodně. Ale, on tam měl, že jo, tu vlastně první epizodu v NHL, dokonce se i prosadil, a pak ale šel zpátky. Byl tak, tam od té doby ještě nějakým zápasem? No podle mě nebyl právě. Jednou byl ještě jednou povolaný, ale nehrál. Až hned poslali zpátky. A oni jsou teďka s Texasem, že jo, v playoff? Jo, ještě jeden zápas, myslím, když tyko mi svačí vyhrát a půjdou do semifinále. Jo. No a jak to tam s ním vypadá? No, jako na farmě super, jako. Jako, že tam fakt má, já si myslím, že jestli nemá bod na zápas. Teď takže měl nějaký přísliby, že by se měl... Já si myslím, že možná příští rok, no, protože letos to je těžký, že jo. Samozřejmě. Povídejte si, jdu pro piva, došli. Jo. Letos to je těžký. Letos to je těžký, protože ten tým je fakt nabitý, jako, že jo. Jo. A já jsem jako si myslel, kdyby ten Robertson, co tam je, tak ten vlastně podepisoval až úplně, že jo, já nevím, za 4 dny před startem NHL, že jo, tam se pořád dohodovali o penězích. Jo. Tak tam jsem věřil to, že kdyby tam vlastně nepodepsal ten Robertson, tak si myslím, že by tam byl. Hmm. A vlastně v ten moment, jak ho podepsali, tak by mu poslali asi za dva dny dolů, no, tak to byla škoda. Ale jako začátek sezóny měl úplně skutečně na té farmě, tam dával jeden gol za druhým. A pak teď měl nedávno těžký zranění, vlastně byl odvezený do nemocnice. A nevím, jestli byl v komatu, ale jakože byl, no, jakoby byl fakt chvilku bezvědomý, jako. Že ho zastřelili na ledě, asi třetí střídání a ve třetí minutě snad. To se tady ani moc nepsalo. No vůbec nikdo. A já jsem právě ráno koukal na Twitter a já jsem sledoval, že na Twitteru i ten Texas a takhle. Jo. Takže jsem koukal a snad ve třetí minutě, no, dostal hita a letěl. A letěl prostě hlavou na mantinel a úplně vypnul, no, vůbec jako nereagoval. Tak ho převezl do nemocnice, jo. A v nemocnici ožil. Blíma. Aha. Na farmě. A to už je třeba tak 2 měsíce zpátky, ale no. Říkám, že tady vůbec jako nikdo o tom nějak moc nepsal, nebo nikdo o tom moc nevěděl. Uh-huh. Ale jako je v pohodě, no. A tak jsme se jako, psali jsme se docela dost i přes tu sezonu nebo tak. Přeju mu to, no, jako přeju mu to, taky říkám, v těch Pardubicích, že ho taky třeba toho neměl tolik prostě, ale pak prostě přijel na to repre a tam prostě každý zápas dával gola, že jo. To bylo skutečný. No. A on prostě jako i to, jak hrál, že jo. Bylo loni? Jo. I to, jak hrál s tím Čarvusem a s Krejčou, tak tomu asi pomohlo taky dost, že jo, ale... To ti občas přijde na hokejku, přihrávka. No, ale jako zase třeba s tou Amerikou, jak vyhrál 1-0, tak vlastně Blíma dal ten jediný gol, kdy ujel sám na bránu, že jo. A vykoupal vlastně toho Svejmana, myslím, nebo koho to bylo. Golmana Bosnu, myslím, že to byl Svejman. Jo. Tak taky, jakoby, že jo, zase příběh. Tak on je gólovej. Prostě, je, fakt je gólovej, no. No. Ale on teda střílí hodně taky, jako. Já se pamatuju ještě v Pardubicích, že jako kolikrát on to jako mohl nahrát, ale vystřelil se jako. Že on třeba za ten zápas měl 8 střel. Jako. No ale tak jako dobře. Ale jako není ranky, není banky. Ale jako hráč, který bude hledat někoho. No jasný, že ne. Díky tomu je dobré, díky jasný, tomu chtějí všichni, jo. Protože vystřelí. Protože jo. Nebude přijde, že kde jede Mandy, že bych mu to dal. No jasný, ne, je to tak. Já s tím souhlasím. Ale mě to trošičku připomíná i Lukáše Rouska, jo, který taky farma. Už se spekulovalo, že jo, jestli náhodou nepodepíše na Spartě ještě v průběhu sezóny. A najednou byl povolaný banán, 2 Ačka snad v prvním zápase. No, nebo 1+1, nebo co takový. No, pak v druhém myslím, že měl taky Ačko, no a pak dolů. Což jo, je jako zajímavý, prostě, že jo. Tak to je prostě, no, oni takhle pro tam, jako já znám spoustu hráčů. Na farmě tam bodujou s Kulichem, tyjo, Kulich to nejproduktivnější hráči. Kulich letos výborně, no, Kulich letos výborně. Kulich dělá jako... No, to bude masakr. Jako jenom o tom, jestli mu ten tým jako dá. Já nevím, on má taky Buffalo? Jo, tak ten tam jako první rok mezi chlapama, no. Že jo. Jakoby, nebo tak dobře hrát v Česku. Ale jenom otázka času, kdy si ho jo, jako... Kdy se zraní nějaký střelec z toho pozice a řeknu, hele, tak tam ho zpětně zkusím. Ne, to bude masakr, no. Jako to jo, ale musí se tam chytit, že jo. Vem si, že ti 3 body ve 2 utkáních nestačí na to, abys tam zůstal. No, já vím, ale já si myslím, že tady to prostě jako u něj to je fakt otázka. Jakoby oni. Si myslím, že by ho teď klidně mohli vzít jako do toho NHL a zase třeba se podívejte na toho Slavkovského. Jako. No, mlčí. Si myslím, že tomu by třeba prospěla ta farma, tak jako třeba Kulichovi letos prospěla ta farma, že prostě tam je celý rok na farmě a hraje vlastně ty pozice první přesilovka, že jo, hraje prostě všechno, hraje 20 minut za zápas.
A ten Slavkovský prostě toho tam narval do té NHL, samozřejmě, to je jednička draftu, prostě musíš ho hrát nějakým stylem, ale prostě si ten Borec má po 15 zápasech 1+1, tak proč ho nedat na tu farmu? Jako, to je skoro stejný hokej jako, a prostě pro něj ještě lepší. Podle mě ten Slavkovský by tam hrál víc, měl by tam takový větší klid na všechno. On je mě tam vyhrál. Není? Není. Důvod? Já si myslím, že je zraněný pořád, on nehrál. On se zranil snad v lednu už a že už měl jako kondiční. A přitom on jako přišel, že kondičně byl připraven na tu soutěž. No, ten už Shane Wright. Nebo no, toho taky poslal, že si je to... No, koho? Ten Shane Wright. Jak jo, jo, jo. No. To vlastně bylo velký překvapení, že šel Slavkovský no, první. On byl 4. No, 4. No. Protože, ne, protože pro, ještě to... další 3 ho nevzali. No, protože tam zajíval Becky nějaký. Prostě jim nebyl sympatický jako osoba. No, je to možný, no. Ale on prej je nějaký divný, jako no. Co takhle říkali, že je jako namyšlený hodně prej. Že jako o sobě říká, že on je nejlepší hráč draftu a tak dále a takovýhle různě jako věci tam dělal. No tak to je to sebevědomí. Jenomže oni to některý takhle, oni to zase některý tým máme rádi jako tohle, že jo. Viď, někdo to jako vyhledává, tyhle no, hráče. No. A tak to je o lidech, tohle už je o lidech. No a co ta ECHL, to byla Indiana Fuel. Indiana Fuel, no. Fuel, benzíňáci. Nebo Indy Fuel, no, no, no. Jak to tam jako, takhle, mě spíš zajímá, chápu, že ta soutěž stejný asi vždycky to ECHL, spoustu hráčů jsem prošel. A ten život v nějaký Indianě, fů, co to bylo za město? Super. Indianapolis, nevím, jestli to má kolem milionu obyvatel, jako. To je NFL. NFL, NBA. Kde to je? Kde to přesně? No, jako ve státě Indiana. Je to kousek od Chicago. To existuje, jo. To nevím, že je stát Indiana, myslím, že jenom Indiani. Indiana, no. Je to 3 hodiny od Chicago. Mhm. 4 hodiny od St. Louis, je to prostě v tom jako centrálu. By, to jsou jako, jako rednecks, ne? No úplně, prostě no úplně. Jo, jo. Jako, americký, ne? To je... jako Indiana je známa pro kukuřici. Mm, tak. A kukuřici, ty jsi přesně žil mezi burbon, těma vesnička. Kukuřice, a, kukuřice a brambory, jo. Trump voliči. A všichni úplně v pohodě. Jo? A jako klid, víš? Jo. Fakt pohoda, klid, jako nikdo nikam nespěchá. A trak. Předtím jsem byl vlastně ty 2 roky v New Yorku, že jo, ve státě New York, tak to je jako nebe a dudy, jako. To je úplně jako, víš, jako, že to prostě není jako srovnatelný vůbec. I ty lidi, jako. V tom New Yorku ty lidi jsou takový víc, jako všichni spěchají někam, všechno takový nasraný tohle, tam mají všichni klid. Jako. Takže Praha a tady vlastně takový ty moravský, vinařský oblasti. No jo, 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 jo. Praha, tam je času dost, Praha a Zaječí, no. Jo, jo, jo. Zaječí. Zaječí tam je zrovna nějaký zaprovoz po víkendech. Taková malá Praha. Dělej, dělej, jedeme tak. To je taková malá Praha, jako v létě. Tak Praha a Dolní Dunajovice třeba, tam jsem někam byl právě před týdnem. Dolní Dunajovice. Tam jsem byl před týdnem. To je na Česku? To je na Moravě. Tam jsem byl, já jsem byl před týdnem poprvé ve sklepě a byl jsem v Dolních Dunajovicích. Dobrý. To je výborný. Fakt super. Já byl jenom, jak jsme, nevím, jak jsme byli? No Zaječí asi, ne? Ne, ne, ne. No, Mikulov? Ne, Valdy, jak jsme tam byli? A kde? V tom sklípku u Tibora Zapletala. Bílovice, velké, velké Bílovice. Jo. No. To je kousek od Zaječí. No, to je. 6 minut. No. No, a jak se rýsoval vůbec to angažmá? Bylo to jako, že první mančaft z East Coast klapnul? No tak to vlastně s tím Tomášem Krejčím, který mě pak oslovil, tak mi řekl, že by mi dokázal sehnat to East Coast, ať teda aspoň hraju hokej někde. Tak jsem mu řekl, OK, ale tak jako, že jsem s Alešem, že jsem byl s Volkem, tak ať prostě jako by mi to nějak, ať jako by to zkusí prostě, ať mi dá vědět, jako co to. A třeba během 2 dnů prostě on přes jako by tu agenturu, mi sehnal přes toho amerického agenta, co tam mají, tady ten tým vlastně. No. Ale že kdybych chtěl, jako, že můžu hledat dál, a já jsem v tu dobu jako řekl, hele ne, jako, já chci hrát hokej prostě, já chci jako to nejdřív, takže jestli oni o to mají zájem, tak já půjdu hned. Jako. Takže jsme i dál nehledali a si myslím, že to fakt bylo v listopadu někdy a já jsem vlastně nějak 3. prosince jsem letěl. A ty schodil na ledy do té doby? No, ve Dvoře Králové, no. Ale s Jirkou právě. Jirka Pohoný po 4. No. To není kraj, druhá. To byla druhá liga, no. To byla druhá liga, no. Takže tam byly ledy 3x1, oni klasně měli, tak jsem se tam právě přes Jirku, jestli se ptá trenéra, jestli by jim to nevadilo, že bych chodil s nima. A tak jsem asi, já nevím, 3 týdny, 4 týdny možná, no, jsem chodil s nima takhle a do toho jsem jako musel začít běhat, že já jsem na 116 kg v tu dobu, takže. 116. Je pravda, no, že ma... pamatuju si fakt matně, že v té koze, když jsem tě viděl, no. Bylo to 3-4 ráno, no. Že jsem říkal, ty vole? V tu dobu jsem tam rozhodně, nebyl ve 4 ráno. Tak já nevím, bylo to ráno, ale jako, že jsi byl takový oteklejší v té době, je to jsem, možný? No, ty vole. 116. 116 jsem měl, teď mám 96.
ty vole, před 20 kily. To zní, jak kdyby jsme se bavili, vole, o komunismu. No, masakr. 20 kily. To vám taky pak můžu ukázat fotku, jak jsem vypadal, jak vypadal. Ty jsi dál nějak na Instagram, no, jak no, cvičíš no, no, s tím bicáčkem, to je pak jako... A pro holky, víš? Bývávalo hůře. Pro holky, no, pro holky. No. V tilku a... Na kajaku. Měl jsem černý tilku a to ještě černá zeštihluje, jako víš. Nezeštihla mě tam vůbec, no. 116, no, špatný, jako. Těžký období. Bylo první tilko, co se páralo. A to bylo XXL. Nebudu se smát, znám tyhle problémy. Taky jsem byl na 114 před pár lety. No, jako fakt těžký. Tohle triko jsem měl oplý, jenom jakoby trikový záběry. No hele, šel jsi tam samozřejmě s nějakou pověstí, tak co tam ten management, co ty spoluhráči? Protože ty jsi tam musel být úkaz, že jo, v té soutěži. No, jako vůbec nic, jo. Hele, jakože, nebo s pověstí, jako... Já, když jsem tam přišel, tak vlastně ten trenér se mě zavolal a říkal, hele, já jsem jim včera jakoby řekl, za jakýho důvodu sem jdeš, co se vlastně stalo. Jestli ty chceš něco říct tomu víc, jako můžeš, jestli ne, nemusíš. Tak já jsem tam měl vlastně ten první rozhovor a řekl jsem, že jsem ten a ten, blablabla. A každý víte, proč tady jsem. A jestli máte jakoby někdo nějaký otázky, tak za mnou přijďte a jeden na jednoho si o tom prostě můžeme popovídat. Ale že jako tímhle bych to chtěl prostě uzavřít. A chci se soustředit na to, aby jsme prostě vyhrávali zápasy. Já jsem tady od toho, abych třeba mohl nějak pomoct. No a tak všichni se stali, zatleskali a normálně mi přišli obejmout. A teď já úplně jako první den jako a říkám, co to je, jako, že jo. Amerika. No a fakt jako od té doby a nikdo se nezeptal jako dál. Pak asi až po konci sezóny jsme se opili, tak někdo přišel jako a zeptal se, jak to bylo. Ale jako jinak do té doby vůbec nic. Lidi, to jako vůbec jako nikdo to neřešil, jako management vůbec, všichni se ke mně chovali úplně hodně. Proto jsem tam zůstal přes léto, že jo? Já jsem se ani nechtěl vracet jako do Česka přes léto. Takže jsem zůstal tam celý léto a byl jsem tam vlastně dohromady asi nějakých 14 měsíců, no. Jak dopadla vůbec ta sezóna? Když já jsem tam přišel, tak oni byli poslední. Takže to bylo takový těžký, pak vlastně ještě nám vyměnili trenéra. Jsem říkal, tyve, to zase musím přijít, aby vyměnili trenéra. V Pardubicích jsem byl 3 roky a vyměnili nám jich 5 asi, že jo. Říkal, zase přijdu já to jméno jsem, a teď jsem zase zpátky a podívej, ty vole. Teď zase přijdu do Pardubic a podívej, ty vole. Fakt, já říkám, to je jenom mnou. No, takže tam měl trenéra a pak to vzal ten asistent, který mu bylo, já nevím, asi 43. Jako dělají to na plný, že skáču, dělají to na plný úvazek ty trenéři, jo, jo. Ještě třeba ne, jo. Jsou elektrikáře. Ne. Trenéři, jo. Ale jako hráči jako mají sezonu a pak mají léto práci, no. Ty, co nemají třeba ty dvoucestné smlouvy, co aspoň jako něco jasný, pro tu sezonu vydělají. Ty, co mají fakt tu jízkou smlouvu, tak jako tam si nevyděláš, jako, nebo neušetříš nic, jako, to nejde. No a takže pak tam vlastně teda vzali toho trenéra asistenta, z toho udělali hlavního a to byl fakt jako týpek, jak se mě, ten byl z Toronta, říkám 43 let, on to ještě asi před 4 rokama nebo 5 hrál v Dánsku, tu ligu nějakou. Takže tomu fakt jako rozuměl a byl to takový jako trenér, hráčů trenér. Prostě. Víš, jakože s těma hráčema byl takový kamarád prostě. A pak když to vzal jako hlavní, tak prostě samozřejmě prostě na nás řval všechno, ale jakoby, když se nás ptal třeba na systém, tak prostě přišel za nějakýma jakoby pár staršíma klukama a zeptal se nás prostě, co vám vyhovuje víc, jako jestli tohle, kluci přesilovky, jako, jak to chcete hrát, protože říkám, ta liga prostě není třeba až tak jakoby na úrovni a on prostě radši chtěl vidět ty názory, než aby nás spal do něčeho, jako do čeho nechceme. Jo. No a pak se začalo vyhrávat a my jsme snad skončili, jako, že jsme neudělali playoff asi o 4 body. A to jsme třeba, když jsem tam přišel, to byla ztráta třeba 25, jako ne, že by to bylo mnou, to ne, tam ještě pak jako byly další trady a tak. Ale ten konec sezóny se fakt povedl a vlastně ten trenér tam zůstal, většina toho týmu tam zůstala a vlastně jak jsme začali od října, tak my jsme, já když jsem odcházel, tak jsme byli první, no. Akorát kluci tykom teda v playoff. Takže vypadli. Druhá sezóna pak byla úplně co jiného. No a to já jsem vlastně odcházel, že jo, v prosinci a vracel jsem se zpátky sem. No a nebyla tam třeba nějaká jako vidina, že když budete tým, který v ECHL bude první a vyhrál by ten titul, že tam ty třeba můžeš, jako, když se ti bude dařit, skočit do AHL? No, jako myslel jsem si to taky. Byla to taková první jakoby nějaká myšlenka v tom létě, že prostě tam potrénuju dobře a budu tam celý léto a pak bych mohl eventuálně jakoby do té AHL, ale tam jsem stejně mohl vlastně až od toho 13. ledna, protože AHL už je braná jako IHF. A takže jsem si říkal, že bych tam jako asi byl, pak jsem se zase říkal, to jako není mi už 22 a nemám jako úplně moc času experimentovat už tady s tím vším. A
tak jsem se rozhodl pro to jít zpátky do Česka, no. Přece jenom jakoby ta liga tady je lepší, jako je to i jako zas vím, jak to prostě na té farmě funguje a jako jít tam ve 27 a něco někomu dokazovat, bych musel být fakt úplně odskočený, si myslím, protože ty kluci, kterým tam prostě bude 19, 20, 21, co jsou ty jejich prospekty, tak oni je přece jakoby na úkor mě jakoby neposadí, že jo. A já bych tam šel v tom lednu třeba a hodně mi by dal ten tryout, to by mi ani nedali smlouvu a tam je ten professional tryout a to máš 25 zápasů. Jasně. V tom lednu už by zbývalo podle mě 25 a méně zápasů, jakoby, takže by mě to doklepali do konce sezóny někde. Jakoby, že jo? No a stejně v tom dubnu by to skončilo tím, že by mi řekli, hele, dáme ti třeba smlouvu příští rok na farmu. Jako no. A ve 27 jako už zase tam jako někomu dokazovat a říkám, teď vidím i ten trend toho hokeje, kam se to sune, kde prostě fakt hrajou ty mladí. Že jo? A oni, když si tam prostě vezmou ty svoje 16, nebo 18, 19, 20 letý kluky, který mají dvoucestní smlouvy, tak prostě já bych zase před nima nehrál. Jako to bych fakt musel být úplně bod na zápas, gol na zápas, jako skoro. Takže v tu chvíli jsem se jako rozhodl, že když přišla ta nabídka vlastně od pana dětka, jestli se nechce vrátit, tak... Jak se tohle jako stalo? Ty jsi tam někde stál v Indianě, že jo? Vyklepal si z bod kukuřici a najednou e-mail a píše děda. Napiju teda. No. Začíná nám druhá třetina. Vy co sledujete ten stream? Kolik tam je tak lidí? Máme tam nějaký otázky? Je tam vůbec někdo? To je neskutečný. Jo. To bych taky asi nekoukal při hokeji na stream. Změnil se hlas. No, takže s tím panem, my jsme si jako od léta už tak nějak psali, že by tam byla možnost teda se vrátit, samozřejmě, pokud já budu chtít a že od nich ten zájem je. Samozřejmě. Skautovali tě. Samozřejmě, jako já byl rád. Já byl rád, že jsem, jakoby, že ta nabídka přišla, jsem za to hrozně vděčný. A byly tam jako nabídky od jiných, třeba můžete fix z extraligy. Ale říkám, jsem rád za to, jak jsem se rozhodl a jsem rád, že jsem zpátky. No. A teda teď sledujeme tu přesilovku. Ty jsi přišel v lednu. Takže někdy v prosinci se řeší, už si věděl, že jako od toho 13. ledna. No, nějak v listopadu už si myslím. Jsi věděl, že jakoby tady se vrátíš, jo. A nastoupíš. No, a já jsem se zranil 7. prosince. Jsem si natrhl postranní břišní sval. Takže já, když jsem přiletěl zpátky, tak jsem ještě ani hrát nemohl. A pak jsem začínal v Bčku vlastně. Tam jsem hrál asi 4 zápasy. A i s Jirkou? Jo, s Jirkou, no. 5. číslo. tak jsem hrál v Bčku. Paradoxně můj první zápas byl proti hlavě, že jo, ještě k tomu po tom návratu. Na chuť. Těžký. A v hlavě. No, v Plařimově, v hlavě se nehraje hokej, že jo, teďko. Ne, pravda, když oni tam zbourali tu... No, ještě ne. Ne? No, ještě ne. A teď už se jak říká, že už to postavili. A v červenci se možná zbourá, jako no. Pak jsme ještě peníze na to, aby to zbourali, oni to už postavili. No, to bude těžký tam. Co nemají? Že nemají peníze na to, aby to zbourali, na to, že aby tam postavili novou. No. Tohle vůbec možný? No, není, no. A to je jako co, to je stadion města? Já si myslím, že jo, no, ale jako tam jde spíš o to, že se to mělo postavit za tím městem, kde se to mělo postavit dřív a oni tam místo toho postavili nějaký obchodák. No, tam a ty jako to postavili na tom samém místě? No, oni to zbourají a pak to postavili na tom samém místě. Takže jenom... Jdeme to trvá hrozně dlouho? Ne, jenom jako odvozit tu hlínu třeba z toho centra města, jako bude trvat třeba 6 let. A hlavně tam jako byl původně prej židovský hřbitov pod tím. No tak to přijde první archeolog, no, a tam, udělá. Takže tam budou prý... Jejda, tady je jeden kostnatec, no. Takže to zastavu na pár let. No, jo. No, to se asi stane. No. No, takže vítáme v lize první jakoby HC Pelhřimov, no. Který se stává tam novým se tým. Prostě jako lidi se bojí, že tam ten hokej skončí. Náhodou? Co? Nepálej se? Co? Židi? Kamo, tak... Já nevím, jako, já se ptám. Dřív se možná pálili, já nevím. Já nevím, ale... já nevím, jak to máte v Praze teda, ale v Pardubicích ne, jako. My s tím ono máš žít. Já nevím, jak vy u vás ve Vršovicích, ale my tady v Dejvicích žijeme. Vy hlavně i v Pardubicích, jako je bereme jako lidi normálně, já nevím, no. Jak vy teda. Jako. To Honza žije úplně v jiný čtvrti. Ne, jako chvíli pálí to bylo se čarodějnice, jako v moderní době už jenom. A už ani ten... okamžitě to pivo pryč, protože nás budou žalovat nějaký jakoby instituce. OK, takže tam to bude na dlouho. No, vypadá to na dlouho tam, jako no. Jako, oni říkají, že to má být do 3 let postavený, ale jako, podle mě tak 3 roky tam budu vyvážet tou jednou tu hlínu z toho centra města, jako.
chudák řidič Tatrovky, která bude vozit. No, a hlavně jako kam? Jako. Těch červených tam. No, kam? No, no, jako v tom centru, jako kdy tam, jako než se vymotáš od někud. Tak třeba do Pelhřimova. Jako jedině, že by tam zasypou ten zimák. Jedině, že by tam jako zastavili ten provoz, třeba nějak kolem těch křižovatech. Třeba na bo tam udělat sjezdovku tam udělat. Mně přijde, že jakýkoliv projekt, který je vedený nějakou městskou částí, je nekonečný. Hlavně já takom nechci říkat ty čísla úplně jako zbrklé takhle z hlavy, ale ta původní cena toho vlastně stadionu, toho projektu, co měl být, tak je, třeba teď je jako čtyřnásobná toho, co to bude. Jakoby, no. Takže se to vyplatí. To vlastně. Dělá, kdy někdo jakoby zjistí, že to nehraje matematicky. No, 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 jako bylo to zajímavé. Až jakoby no. Udělají swipe up a najednou mu to napíše účet vyčerpán, pošli si ze spořáku pár tisíc, chybí ti půl zimáku. Tak... No, bude to těžký, no. Ale říkám, jako... Jako já doufám, že to udělá, protože by to byla škoda, jako Jihlava takový klub. Že jo, tak já jsem tam vyrostl vlastně, že jo, 3 let jsem tam brusil, nebo toho do 17 let jsem tam hrál. A je to pořád můj mateřský klub, že jo, mě tam vychovali mě tam a prostě taky mi to mrzí tohle. Tam jsi řádil 95 bodů za 60 zápasů, mladší dorost, starší dorost. Starší dorost, no. Bývávaly roky. Tak tam prostě, je to, jako byla by to hrozná škoda, že jo, já nevím, jestli to podle 12 titulů, já nevím, jestli to je nejvíc, možná jako s Brnem, Brno má jako možná už stejně. Tak tam udělali ty dva po sobě, ale jako, že jo, je to prostě klub s největší tradicí, skoro tady nějakou hokejovou, když tykom teda neberu Pardubice. Tak prostě jako, je to, byla by to škoda, no, kdyby se to tam takhle úplně zaniklo. Hoši, byl to nebo nebyl to gol? Ne. Ty vole. Ale Špák v bráně, teď ho trefí někdo, ježiš. Kdo je tenhle obránce? Jirka Smil. To nevím. Z Božka za kop. Božka z Brna trošku ťup. Já si myslím, že ten z Božka se prosadí v tom NHL, protože jako mně se líbí, jak hraje, je to jenom otázka času, jestli mu ten Boston nebo jiný tým. Jiný tým spíš, no. Chlápa, se nasral, hele. Chlápa. My jsme se byli za Chlápou podívat letos, viď? Ve Švýcarsku. Jo, jo. To já jsem viděl, no, jestli se Špákem jste dělali epizody, ne? Jo, se Špáčou a s Chlápou a ale v tom týmu, jako oni dva byli úplně jednoznačně jakoby nejlepší. Jinde oproti. Ale tam mezi jsou... nožkama. Tam oni opravdu jako... Špágr. Špágr tam vlítl. Špágr tam šel po hlavě. On tam vlítl jak kapr, vole, jak do síťky, jo. Špágr tam šel po hlavě, jo. No a ne v tom Švýcarsku, že opravdu jsou vidět, že některý ty týmy jako podepíšou 2-3 importy, na kterých to totálně stavějí. Jsou klíčový, a zbytek toho týmu je takové jako... Švýcaři. Stejný. Jo, jako stejný, že ty hráči, jestli to bude hrát, nechci říkat jméno nebo ten, tak je to asi jedno, ale já jsem překvapený. Špáč a Chlápo absolutně jako odskočený třeba v tom Ambry byl. Já jsem právě překvapený, že jste říkali, že v tom Ambry vlastně... Je fakt jenom ten stadion a nic, jako. To je... Vůbec nic. No, že to je jako masakr, že tam... Já jsem si jako myslel, no, já jsem si jako fakt myslel, že v tom Švajcu je třeba jako ty města jsou hezký, jako víš, nebo to. To znamená, ne, ale to je oni... fakt totálně zvláštní kultura, no. Oni tam prej jezdí lidi z poloviny Švýcarska, aby se tam měli podívat jenom na hokej. A jinak no, to pamatuju, nejvíc že... město je 20 minut, no. No, já si pamatuju, že právě Špágr tam říkal, myslím, nebo jestli to byl chlap, možná Špágr, že vlastně by ten stadion chtěli přestěhovat jako do toho druhého města. A oni řekli, že ne, že jako chcou radši jezdit tam na ten stadion, kde jako vlastně stojí. Jako, že... To je jakoby asi nějaký lifestyle fanoušků, který už jsou zvyklí, že ale pozor, já jsem si myslel, že jedeme jako z té Belinzóny, kde oni ty kluci bydlej, že jo, takže jedeš vlastně do toho Ambry, že to bude kousek. Ale tyhle, to jsme jeli na 40 minut, jako ty jedeš normálně po dálnici 30 minut a 10 minut jedeš nějakýma menšíma obcema. Mezi tam prostě přijdeš do Ambry, kde vlastně je fakt 20 domů, tam stojí frér ve žlutý vestě, který kdo jede na hokej, takhle jako ukazuje a přijdeš na to letiště, kde je ta letištní plocha, kde zaparkují všichni a je tam vystavená nová 8000 hala. A tam prostě všichni přijde na ten hokej, daj si tu krajenou šunku, daj si ten raklet, daj si to hnusný pivo, podívej se na super hokej, ta atmosféra je úplně jako neskutečná. To jsou fakt jakoby AC Milan, fanoušci fotbalu spojený se švýcarskýma hokejovýma fanouškama. Tady ta atmosféra je super, protože se ten hokej a jedou za těch 40 minut zpátky, nebo jedou dál. Že? Tam nebyly všichni jako Belinzóny. Ale ty komerční přestávky, že tam nejsou, neuvěřitelný. Že tam nejsou vůbec? Ne, ale ta hra normálně jak plyne, skvělý. Má to úplně jiný rytmus. Teď zase ještě jsem poslouchal zase někoho, teď nevím koho už. A taky se o tom bavili, jako v Česku, ty dvě komerční přestávky, že prostě, jestli to není moc, jako. Začala by jedna. Víš, jedna třeba po 10 minutách,
udělat prostě jednu po 10 minutách, ať se ten let upraví. Stička. Že na to byly vlastně dva názory, že jeden názor byl ten, že to vlastně kazí tempo hry. Ty dvě přestávky. To je absolutní pravda. To druhý, ten druhý názor je to, že když máš prostě přesilovku a jsi třeba jako unavený, tak prostě za ty dvě, za tu komerční přestávku před tou přesilovkou si vlastně máš jakoby timeout, který si nemusíš brát, jo. Jo, a zas, pak jsou zase hráči, co třeba mají rádi ten upravený let, jako, že je pravda, že v Česku, sami víme, jaký jsou problémy jako s ledem, že jo, v Česku, tak ten led jako fakt tady je, jakoby v poslední dobou fakt špatný, jako. Jo. No a třeba v Pardubicích máme hrozně, jako fakt, jo, strašně rychle se to prostě zkazí ten let. Ale musíte postavit nový zimák. No, to on možná asi bude, ne? Jsem to koní. Slyšel zase něco, no. Koňaři budou. Tak my jsme měli pana dětka v epizodě. Já vím, no. To bylo zajímavé epizodě. Ale FNHL máme. Mě, ne? Nebo... My jsme byli u něj v kanceláři, kde to vypadalo jako by, jak v IHF. A na golfovém hřišti. Jo, on to má spojený. Jako, pokud jsi v golfovém hřišti a pak jsi v IHF v kanclech. Vlastně to mělo moc hezký. A o tom zimáku jsme se dost bavili, protože když jsme tu epizodu točili, tak to bylo aktuální téma, protože Váňa vystoupil, že? Ven a ven, pan Váňa jakoby řekl, že teda to se mu nelíbí. To je dvojtá tyčka dokonce. Tyčka, tyčka, no. A kdo to byl? Chytil. Chytil. A tak jako, tohle když řáš, jako hokejista, tak víš, že jsi měl smůlu. Mm. Double tyčka. Tak to je masakr. To je smůla. A červus do kolene. Mm. Koňar. Příští zápas nehrá. Rozstřelená češka. No tak nějaký novinky pro nás máš z oblasti nového stadionu? No úplně ne, ale jako vím, že se něco... Ty všude kam přijdeš, tam chtějí stavit stadion v Jihlavě, no. Tam to budou vozit rok, tady... Tam a počkej, se... v Indianapolis se staví teď. No fakt, za dva roky tam bude nový. A tam se taky Váňa zbouřil v Indianapolis? Ne, tam ne, tam ne. Tam se nikdo nebouřil právě, tam jsou za to rádi. Protože tam, že jo, tak tam ty koncerty v té Americe, tak to tam víte, jak to tam je velký, tak, takže oni tam udělají... Tam je jako hala pro 5000, tak oni udělají halu pro 9, no. Jo. A že tam budou jako koncerty. Chodilo 5000? Chodilo, no. Chodilo. To je příjemná návštěva. Kromě jakoby v týdnu, no. V týdnu to bylo třeba 1000, jako. No. Třeba úterý, středy byly 1000, a ty se moc nehráli právě. V tom výzkoušku se většinou hraje po sobě pátek, sobota, neděle, že jo. Že hraješ 3 dny za sebou. No, no, no. Jsme hráli třeba středa, pátek, sobota, neděle jsme hráli. Třeba pátek, sobota, to jsou 4 dny jako v 6. No, to je zápasová soutěž. Jo, je, no. Tak máš 72 zápasů a hraješ, no, 76 zápasů tam je a hraješ to za 6 měsíců. 13 zápasů měsíčně to vychází nějak, myslím, no. 13 zápasů měsíčně. No, hraješ většinou 4 týdně, no, prostě. Ty krávo, to není jako... To je dobrý, netrénuješ, jako. A jsi hodně na cestách, ne? To taky, sleeping no. Bus? Měli jsme spací. Sleeper bus? No, sleeper. Sleeper. Měli jsme spací, no. Výborný, výborný. Teď někdo osvědčil, jsem špatně mluvil v tom videu anglicky. Mi psal lidi... Ke konci... Ne, že jak jsem dělal takový to s tím mikrofonkem, tak mi řekli, že jsem špatně použil koncovku. Nebo ne, koncovku nějakou, něco jsem tam... Já bych se k tomu chtěl vyjádřit a myslím si, že ty lidi, kteří ti psali, tak ti psát vůbec neměli, protože můžou být rádi, že jsi vůbec mluvil. Je pravda, že po 8 pivech jakoby dělat rozhovory s lidma na ulici je... Co to je za video? Reklama. Neříkejte tu značku, zatím nic neposlal. Nová reklama. Neříkej, tu automobilku nezmiňuj. Budeme jedna. Baví mě to víc a víc po tom třetím pivu. Každopádně, ty jsi viděl tu epizodu s Patýzem? Z toho Vegas? Viděl. Co jsi říkal na tu pornoherečku? Jsem byl překvapený, já jsem to vůbec nevěděl. My jsme to nechali nakonec. No já jsem to vůbec nevěděl, já jsem byl překvapený. A to chodí i takhle na ECHL ty pořádky? No na AHL, no, tam ne. Tam ne. Nebo ne. Druhořadý nějak. Ne, to taky ani ty ne. Jako. Tam chodí fakt, jakoby, buď ty zběsilí fanoušci, úplně jako ty zažraný, co jako má jako vylepený záchod prostě Indy Fuel. Indy Fuel na hajzlu, no, no. Tak to už je vážně. No. A pak tam chodí takový ty, co tam jdou poprvé. Nebo lidi... Merčo, prosím tě, zavřeš okna, mě hrozná zima. Dík. Teď jsem úplně nějaký... Fakt? No, pak tam chodí takový... Oni tam dělají ty promo akce, že jo, na každý zápas prostě. A v tom East Coastu jako úplně, že jo, aby z toho viděla nějaký prachy. Takže jako když tam je třeba All You Can Eat Night... Tak to je plná Amerika, ne? Plný stadion. Tam se prodávají vždycky před zápasem, ještě jako venku na černo. Ale za $60. To oni dělají all you can eat? Mají no, all you can co eat. Co tam night. Žerou na tom zimáku? Hot dogy, hambáče a takhle, no. A oni jsou hrozně tlustý, co ty Američané. No. Teď jsme byli v tom Vegas
Ale víš co, jako, oni si koupíš ten lístek. Tlustá země, ty vole. Oni si koupí lístek za $40. Co máš třeba za 8 kil, za 800, jo. Za 800. A třeba jako korun, že jo. A vezmou takhle svoji, jako, že jo, manžel, manželka, dvě děti. Tak jako OK, je to hodně. Hromady půl tuny tyhle. Jenomže no, jako pro ně jakoby $80 není jako tolik, jasně, že jo. $40 není tolik, že jo. Na jednoho. A jako to all you can eat, jako oni fakt celý zápas normálně nevyndají nic z držky. Jako. A ten hokej nezajímá, že jo. Ale prostě oni se tam jdou fakt jako najíst. No. To je jako, že tam se chodí spíš jako do divadla, že jo. To máš v tom Vegas ten hokej, jako třeba když jsi jako na NHL, tak jako i když nejseš hokejový fanoušek, tak si ten zápas stejně užiješ. Jako. I když prostě hokej nerozumíš ani nic, jako, že jo, nevíš, co to znamená icing. Tak tam jdeš taky za tou zábavou, že jo, za tím, co se je stane show, no. V komerčních přestávkách a takhle. Jako. A to jako ne, že v tom East Coastu by to bylo stejný, jo. To jako se nepřibližuje ani jako ničemu. Ale... To bych asi koukal, kdyby ale India jako... full no, jako no, video mapping. No, víš, jako že... Ale na žena ale jako, stejně. Jo, a jako i třeba ten vstup na zápas máme dobrý, jako když tam byl, jako že vycházíš z takový hlavy prostě a všude plameny kolem tebe, jako víš. A jako bylo to fakt super, jako já se na to nemůžu, jako nemůžu na to říct půl slova, no. Jo, dik. Já si myslím, že právě, že to muselo... A jako i v kabině prostě jsme měli úplně nádhernou, jako třeba extraligovou kabinu, jako na ten poměry, že fakt úplně všechno moderní. A jo, všude, my jsme byli jakoby spojený, že jo, s Rockfordem, co je... Ne jako v Bradavicích, ale ale s Rockfordem Ice Hawks se jmenuje. To je farma Chicago. Takže ano. Jsme byli jakoby i s Black Hawks, jsme byli spojení. Vy jste byli ve stejném zimáku? Ne. Jsme byli, jste organizace? Jsme, jo. Black Hawks, Rockford a pak jsme my. Indy Fool. Jo. Stejná organizace. Jo. A takže my jsme dostávali jako vybavení, že jo, všechno. Hokejky? No, tak my jsme museli mít variorky, že celá liga má variorky. Uhum. Ale tak to neříkej, rybana, kalhoty, rukavice, všechno a všechno jsme měli jakoby od Chicago, že jo. I s tím logem? Všechno s logem, no. Mám, doteď mám rybana s logem a kratě asi trička. Takže teďko někoho v létě ještě potkám kozíc, jak tam budeš jasný, rybanu jo. Chicago Black Horse. Znáš tohle logo, holčičko? Dej si to do Google. Čuchni, smrdí NHL. Jsme dneska byli na tenise právě s Jirkou, po šestý, tak jsme byli s Jirkou na tenise, tak chodím tam na tenis, se to aspoň nějak využije. Když jsme byli mladí, jak jsme chodili v těch trikách národní tým, viď? A teď chodíš Chicago Black Hawks. No, ty polokošile, viď, jak jsme měli. XL, no, ale hlavně to si... bylo na Ačku, nikdo to nechtěl, jak to přijel na 19. Jsem do toho oblíka, myslím, že máš patřáku. hlavně si dostal, že jo, na každém srazu si pamatuju, jak jsme dostávali prostě polokošily a vždycky akorát jako jinou barvu, že jo. Ano. Třeba na jeden sraz, tak se dostal modrou, za dva týdny byl další sraz, tak se dostal červenou, no. Pak ještě bílou se dostal. Bílá, tmavě, modrá, černá. No, a když byl nějaký sklady, co to nikdo nechtěl. Když byl nějaký turnaj, tak se dostal černou dokonce, jako víš, aby se tohle. A týden si schodil v té stejné polokošily, že jo. Nevypraný, že jo, nic. Bylo super, no. Ale nejlepší vzpomínky, no. Pásku si zít nesměl, protože tam hlídal nějaký kus toho. No, nesměl. Nešahej mi na tu pyramidu. Vždycky vymotaný klobíčko si musel dát zpátky jenom, že? A já myslím, že už to zlepšilo, jakože dneska. Jo, a já si pamatuju, že opravdu, když jsem na tu repre, tak tam si jako přijel a první co, tak si snad musel jít jako ke kustodovi a hlásil si, co si přivez za hokejky. Jo, a když jsi zlomil. A když jsi zlomil, tak on ti dal jako kus za kus. Jo. Ty jsi musel přijít, že svojí zlomenou, a to ještě si musel přivést v té svoje Reebok nebo CCM. Nesměl si jo, ty jsi musel hrát něco. A když jsi jako si to přivez a zlomil, tak ona ti to jakoby národní tým ti to dal teda. Jo, a já tam přijel a tam půlka lidí jako zapřená v tom, v topení, že jo. Už to tam bombila, jakoby. Zlo, víš, jako přivezli hokejky, které třeba 6 let nebyly na trhu. Bum, zlomený za kustodem, hop, nová a už jakoby... A nebo právě naopak, že jo, ty, co měli Bowery, tak s nima museli jakoby přijet. Třeba si vzít 4 sebou. Oni jim teda dali 4 CCM nebo tohle. A když si jednu zlomil, tak oni ti tu jednu Boweru vzali, že jo, jakoby. Takže... Tak já byl na jednom kempu, já byl nominovaný jednou, tolik jsem nezažil. Ale já jsem měl celý život CCM, takže jako já jsem s ním byl v pohodě. Bylo to těžký, jako. Jo. A nevím, jestli dneska mi přijde, že ty hokejky už nejsou jako vzácnost, jak byly dřív. No, teď už ne. Tak jako já jsem hrál s Fisherkama, že jo, celý starší. Já jsem udělal... A to jsem vůbec nechával, proč jí hlava měla sponzora Fisher. Já myslím, že jsou to běžky a najednou vy jste měli hokejky. Jim, co zbylo z těch lyží, tak jsem vám z toho udělal hokejky. Jako. A to ale... Bylo, a jí hlava měla sponzora, že jo? No počkej, ale tak s tím já jsem udělal těch 96 bodů nebo kolik. Ve starším dorostu, no jasný. Zavolej mi do Fisheru a ti to daj na ruku. Fakt? A ne do té cestovky. A mě to bylo vždycky jakoby jedno nějak hokejky, já jsem to... To je dobrý ty Fisherky. Jako v tu dobu asi jo. Jirko, sedni si znervozuješ, ne?
Jako, já furt čekám, co vyskočí. Verčo, klidně. Víte, ve světě to máš breaky. Sledujte to už, že? Stream. Legíny. Zase mám milion lajků na Instači. Se zbláznili sociální sítě. Vy podle elektrika tady v bytě. Ale my vydáme Kubu Voráčka, vole, 150. Představíme novou produkční 1000, vole. Jo, to jsem viděl. Ale počkej, teď jsme, já jsem projížděl sociální sítě, kontroluji jako, jaký mají dosahy a tady. A normálně ti říkám, že tam je post, který má k 6000 lajků. Říkám, to není možný. A je to takový ten like, jak tam stojí ten trenér New Yorku Rangers, ta celá lavička, a zatím je ten zlínský dres někde. A já jsem jako tady seděl, já to řeknu preferuje, tady sedím doma po třech Radegastech, vole, čumím, teď mi to někdo poslal a já říkám. A to byl ten den, když oni 3-0 tekli, ten zlín nějak. A já to tam jenom hodil a říkám, Zlín se dostane úplně všude, ale do extraligy to nemůže nikdy. Ale do extraligy to nezvládne. Bum. Ono to má skoro 6000 lajků. Takováhle jakoby sračka. Jo. A ty tady můžeš s Kubou Voráčkem epizoda, vole, drtíme, vole, bomby, rozhovory, vole, držte se, nejlepší host, půl roku mu píšeš, nebo rok mu píšeš, prosím, doráz, vole, 80 lajků a pak si uděláš prdel ze Zlína. Jo, a ty sociální síce jsou v tomhle úplně jako nevyspytatelný. No. A to je vlastně podobný taky nějaký post, co jsme dávali, takový ten Hasbula. No. Malej, s rukávkama, s kruhem, velký baršant. No. A Borec, my jsme měli po Finsku a dávali jsme to na Instagram, Brejchy jde do sauny. No a jako totální like manie, prostě šílenost. No. A jako, když tvoříš něco, fakt si k tomu sedneš, budeš makat. Hele, holky, nezájem, kočičky. A dáš tam tak? Největší sračku, že nějaký przněnej člověk, vole, jde do bazénu. A úplně se tím urvou, vole. Lidi crazy. A proto já říkám, najděme Liliputa. No. Bacha de Verča, stream. Bacha, nikdo se nedívej, to zavřete oči. Kamer jeden, pojď. Catwalk. Pojďte štice. Tak ta už pro nás dál nebude. Jde nám pořád ten telefon, nebo už to má umrtvený? Aj. Zažij jízdu hokejovým světem. Fortuna, sponzor pořadu. Hele, ty nás pravidelně posloucháš, za co jsme rádi. Jo. Dej nám top 5. Je to všechno šlape. Top 5 jako svojí. Jo. A já jsem přijel připravený. A konečně někdo. Vyndáš ten papírek. A Jirka, já to mám v telefonu. Jirka Prun. Nevadí vám to, že to bude stát. Dobře. Precizní příprava. Jsem šel na rozvoj, jak jsem se připravil. Já jsem včera poslouchal toho Patýsa, tak říkám, kurva, že se to připravím. Většina lidí jako nás poslouchá a dělá překvapený, že se na to ptáme. Třeba grecky, viď, naposled. Třeba grecky. Hele, do brány jsem dal Vildu. No, tak to se nedivím. To jsem Výborný. Musel, samozřejmě. A, jo? To je hrozně hodný kluk. Výborný, taky. Strašně hodný kluk. Ten by tě půjčil druhých 100 000. No, už bych vidíš to. No, takhle obejdi kabinu. A... už ne, máme už tak hodný to. Tým, já tady mám 1,5 milionu. Ne, tak Vilda samozřejmě, že jo, výborný golman, výborný kluk i do kabiny, okay. Všude. Na pravýho beka, tam jsem měl největší problém. A tam jsem dal jeden z dvojice Čerešňák Musel. Čerešňák asi jako, že jo, hokejově samozřejmě. A jako od té doby, co jsem přišel, tak to byl skoro asi jedinej, kterýho jsem v té kabině, jeho a Hiku, jako by to byly jediný dva kluci, který jsem v té kabině fakt jako neznal. Uh-huh. Jinak jako tak za sedlem jsem se potkal na repre, zbytek třeba Adama s Davidem Musilem jsem znal z hlavy. No tak ty vole, jste klon, nebo klon. No, úplně. Já jsem s ním jezdil na chatu a tak, takže a zase jako třeba... A takový ty Poulíčky a tyhle ty kluky, jako to si znal z předchozího jasný. Působení. Poulíček, Paulovič, tady ty všechny jsem znal předtím. Že jo? Jsem se nezměnil. Dvořku jsem znal zase, že jo, z Nároďáku. No, Koště z Nároďáku. Frodo, že jo, tak toho jsem taky znal. Takže jako to je vtipálek prý, ohromný šat. Je to pravda? Je, no. A on nezavře hubu, jako. Jako my ho tady měli a on jel teda, jako on nezavře fakt hubu. No, on. Ale jako ještě prý, no. Teď ve Varech se na ní můžou připravit. No. Takže tam jako jeden z nich dvou, nevím, nemůžu se vybrat. Jako okay. Čera kvůli hokeji a kvůli tomu, jaký je člověk, David, kvůli tomu, jako, že mu chutná třeba taky jako pivo. Jako, že je dobrý kluk na tohle. Okay. Na levo, na beka, jsem dal, a snad to nebude morbidní, jako, ale třeba jako Neboští Kamára Trončinskýho.
Máru Trenčenskýho. To už řekl několik kruků, to byl výborný hokejista, i kluk jako do šatny. No, tak výborný, tak toho bych tam chtěl hrozně, s ním bych se chtěl ještě jednou vidět. Když teda, je to pak pivo u piva, je to, byl jsi v té době, když on vlastně odešel v tom týmu? Jo, já jsem s ním byl ten celý rok, jakoby vlastně. Že? On zemřel v průběhu té sezony? Ne, on byl, to bylo v létě. Jo. To bylo v létě. Ty jsi s ním dohrál sezonu a on pak... No, on to má tady 22. května, že jo? Má dva roky. To už bude dva roky, že? Dva roky, 22. května. Tak to bylo... Já jsem s ním vlastně byl v Pardubicích, on pak šel do Litvínova. Z Litvínova šel do Sheffieldu. Do té Anglie. A ze Sheffieldu šel do toho Rumunska. Jo. A potom Rumunsku se vrátil vlastně, tak se mu dostalo v tom létě. Okay. Takže on... Na levý křídlo jsem si dal pastu. Tam asi nemusíme jako říkat proč. Tam je to ze vším. Jako... Tak připomeň, jestli někdo neví, tak... Tam je to ze vším, že jo, super hokejista. Necelých 60 gólů, kecám, 60 gólů. Super hokejista, super kluk. A do centra bych si dal Sedla. Tak aby se někdo vracel. Dneska jsme tohle, no a on bude, blokovat střely. A kdybych teda jako hrál, tak bych sedal napravo. Ano. A kdybych nemusel hrát, ano. A jenom bych se na to třeba jako díval, jakože mi to udělalo radost, tak bych tam dal Kubaldu, taky z nároďáku. A to jsme měli tu lineu vlastně na 20, že jsem byl já, Pasta a Kubalda. Dva zápasy. Hráli jsme proti Švédům, jsme prohráli 5-2. Pak jsme hráli proti Švýcarům, jsme prohráli 5-2. Tak... To dobrá linea, ne? Dali jste nějaký gol? Ne. Tak podle mě byli, to takhle připomněl. Podle mě jsme třeba byli -4 ještě k tomu. No tak Honza pak šel do čtvrtý liney a kluci zůstali v první, dali k ním Kemfika a najednou jim to fungovalo, veď? Takže to asi nebylo mnou. Takže tak, a na střídačku ještě, jestli bych mohl, a to zase není úplně morbidní. Naplní tribuny, je tam 7000 lidí. Ne, na střídačku ještě jako trenéra bych si přál Ádu Svobodu ještě. Taky. A s tím ty jsi i hrál, nebo jenom tam byl golmanský trenér? A celý rok vlastně, no. Jo, já si sednu, bych byl v záběru, já se neumlouvám, ale po těch pár pivek jsem se chtěl opřít. Tak ty už seš doma. No, Ádu Svobodu, toho jsem zažil vlastně celý rok jeden a taky super, super člověk, no, taky škoda dobrýho chlapa. Je to zároveň krásný, zároveň trošku smutný, ta tvoje top 5, 6, protože... No, je tam asi 6-7. No. 6-7 lidí, no. Ale... Říkám, já bych rád nemusel, já bych se tam jako díval a stál jako s Ádou. Ale ty si neřekl trenéra, ne? No, říkám Ádu. Jo, takhle, jenom jakoby... On byl golmanský, ale... No, to nevadí. Takže by to veceli. No, on by to veceli. Okay. On by to zvládnul, jako. Ok. No, takže tady těch takhle bych to udělal asi, no. Ale zase za mě sedlo. Ty tady psali, že dal dva góly z prvních dvou střel na šampionátu. Hmm. Tak ještě, že dvakrát vystřelil? No, vystřelí ještě jednou a no, tak budeme začepit se. Toho naučil trenér Rulík, pardon. Mně se trošku zamotal Rulík. Ale pojďme k tomu Rulíkovi, protože typ člověka. Pro mě jako pro obyčejného okodiváka, že byl v nějakých týmech, dominantní, přísný chlap. Pro tebe jako trenér, chlap, s kterým vlastně spolupracuješ každý den? Dominantní a přísnej, no. Trefil jsem to. Jo, jako byl, no. Ale jakoby takový nečitelný, no. Nebo jakoby... Jako když ráno jakoby přijdeš, čas... tak jako nevíš, že bude průser, no, sranda. No, tak no, jako no, old no. Grumpy man. No a jako já si myslím, že třeba on jakoby ho hodně srovnali s panem Hořavou. A podle mě si i proto hodně jako rozuměli spolu. Že je srovnávají, že jsou fakt podobní? Já si fakt myslím, že jo, no. On jakoby, já si myslím, že je hrozně dobrý člověk třeba, ale on podle mě jakoby třeba to vyjadřování občas, že jakoby ty nevíš vlastně, co si od toho máš myslet, jakoby úplně. Jestli to v pohodě, nebo jestli, je nečlený. No. A zase jako někdy prostě to bylo těžký, no. Ale říkám, jako podle mě jakoby super trenér, jakoby třeba tu taktiku a všechno, to do tebe všípil. A říkám, jako je to i super člověk, ale prostě občas to bylo prostě těžký, si myslím, v tom dorozumívání, no, že si fakt jakoby mu něco řekl a teď já jsem nevěděl, on se třeba neusmál a teď já jsem nevěděl, jako jestli to je špatně nebo dobře a on tě jako nechal chvilku přemýšlet, víš, jako takový. Takže on si s tebou hrál jako na té farmě, ne? No, tak tohle bylo psychologicky. Ještě, tohle bylo ještě dobrý, jako tohle bylo ještě v klidu, ale jako zvláštní, ale fakt říkám, jako fakt super, super člověk, super trenér. Jako.
A nemůžu, jako já osobně na ní nemůžu říct spolu. Mě ještě zajímá v průběhu toho playoff, ta komunikace jakoby s panem Dětkem, je to typ vedoucího majitele, který vstoupí do kabiny, něco vám řekne, nebo vás úplně nechal, řekněme, jo, v těch nejdůležitějších částech sezóny, jako neles tam, nic neříkal. No, tak jako byl tam občas, ale jako by ne, že by nám něco říkal o hře, nebo o tomhle, to a si myslím. A pohledě řekne, jak se cítíš, nebo jak. No, jako jo, on jako takhle přijde se pokecat, nebo to, ale není to jako, že by ti něco říkal, co máš udělat jinak, nebo to, o tohle si myslím, že v tom je dobrý, že tohle fakt nechává na trenérech, jako a samozřejmě, když se vyhrálo, že tam přišel, s každým si plásnul nebo něco, jako tohle. A po každém zápase třeba, po každý výhře? To si nedokážu takhle vybavit, jestli to bylo po každý, ale jako viděl. Jako dal vám nějaký dárek? Například. No, to ne. Ne? Tak. Není takový ten, že by vám třeba dal koně? Jako by... koně? Ne, tak jsou takový ty majitelé, že řeknou po sérii, všem jsem vám koupil koně. Tak někde to bylo, kde všichni dostali to Lamborghini nebo to Bugatti, vole, koupil všem. To bylo asi nějaké. Saudské Arábie, jak porazili tu Argentinu. Jo. Tak všichni dostali Bugatti, ne? Nebo Rolls Royce, ne? Dostali, no, dostali, dostali nějakou kárku. Prostě. Tak jsem myslel, že vám třeba nekoupil koně, nebo já nevím. Ne, to ne. Nic. Nic jste nedostali. Ani posledně jste nic nedostali? Hodinky, vole, nebo já nevím. Voucher, tak, ne, tak se nevyhrálo, jako, tak jsme si nic zasloužili. Jako. Ty vole. Nic teda. Ne, tak. Vejplaty chodí včas tam? Vejplaty chodí včas. To si myslím, že jako všude v Česku, ale jako. Je pravda, že jsem dlouho nic nečetl. Tohle se myslím, že se v Česku hodně zlepšilo. Jako. Chomutov, ne, byl naposled. No, já si myslím, že jako takhle, všude kam vejde Vláďa Růžička, najednou nechodí výplaty. No. Říkám to úplně upřímně. Já si myslím, že jako když si dáš splatost 15., tak do 25. ti to jako v Česku všude přijde už teďko. Bych si nefakt jako. Tak jako to je normální, to jako se stane občas, ale jako že dřív to byly, že o měsíce jako. Třeba ještě před těma 4-5 rokama. V Pardubicích ne. Tam to bylo v těch řádu těch 10 dní třeba. Max. Tak víš co, ono to většinou má na starost nějaká účetní, co má doma nemocné dítě. A ono se může stát, jestli to protáhne u pár. Ne, to je pravda? Mm. Jo, jako jo, ale já si jako fakt říkám, jako fakt si myslím, že v Česku se tohle hrozně zlepšilo, jako. Že už to je fakt profesionální. Protože třeba v té Americe je to zrovna, že oni ti fakt pošlou. Ne, tam tě platí týdně 14 dní? 14 dní. Okay. A oni ti pošlou, ale před sezónou, kdy ti přijdou, oni ti před sezónou pošlou na e-mail, kdy ti přijdou výplaty vlastně. Okay. Máš rozepsaný datumy prostě od začátku sezóny do konce sezóny. A v ten den, kdy ty se zbudíš, tak to tam jako na tom účtě je. Až takhle, jo. A nestane se? Nestane, no. A oni to mají právě rozepsaný i tak, že zrovna, když to vychází těch 14 dní na tu sobotu třeba, tak, to tak ti to dají o den dřív, no. Takže v tomhle to je prostě dobrý tam třeba zase. A to i v tom blbým East Coastu takhle bylo, no. Ale tady říkám jako... Myslím si, že v Česku se tohle jako hrozně zlepšilo oproti třeba, když se vezmu ty 3-4 roky zpátky, tak jako co jsem slýchal jako i z jiných týmů a takhle, tak a to jako nejenom v extralize, ale i šance. Jako čím níž jdeš, tak tím je větší riziko asi, že ty peníze nedostanou. No jasný. Ale teďka, když dá licenční řád, vlastně nedostaneš extraligovou licenci bez toho, aby si prokázal bezdlužnost. Přesně tak. Okay. To je asi důležité. Jo, jako to fakt, jako, hráčů, přesně no. Tak. Jakoby podle mě spousta třeba těch jakoby smluv hráčských je prostě, jakoby, že jo, jakoby pro ten klub, což, jo, jakoby, jo. Což je normální. A zas tady tím, že vlastně se musí dokazovat ta bezdlužnost, tak tím je i ten hráč nějak ochráněný, jakoby, že ví, že ty peníze dostane. No. Teď jsem teda si opřel, asi jsem vypadl ze záběru, omlouvám se všem, ale opřu se. Ale bavíme se o financích. Co jsou nejlepší platy v East Coast, nebo jestli to není tajný, co ty jsi tam jako měsíčně vydělal v takovýhle lize, co tam člověk může vidět? No málo, jako fakt úplně jako... Jako málo, co? 10 000 korun? No, jako měsíčně skoro, jako no. Nebo to je tajně, sorry. Tejně. Ale jako... Ty jako hráč jsi tam třeba vydělal 40-50 tisíc korun no, měsíčně. No, ale a to jsem byl placený jako dobře, jako velmi dobře tam. V té East Coast? Mm. A nejlepší třeba plat v lize tam může mít jako co, 60-70? No, tak třeba. Což se bavíme, že je třeba $3,000. No, to je něco takového, no. A ty lidi si asi platí jako bydlení a to jde, ne? Platí ti bydlení. To ti platí ten tým? Ten tým. OK, takže to ušetříš. Ale zbytek nic. Ty jakoby vlastně vyděláš 60 a máš se najíst a přežít. Jo. Uvozovka. Jo, jo. Ale ještě tak víte, kolik to, americký ceny. Víte, v kolik to vám to stojí, že jo? No tak, jako jdeš na večeře $100 a tip $120. No na večeře nemůžeš chodit, jako tam ty kluci třeba, co tam dostávají $400 týdně před zdaněním,
tak jako oni nemůžou jít na večeři někam domů. Jako oni si fakt vařejí, že si udělají jídlo na 5 dní a udělají se prostě kotel těstovin s něčím. A jsme se o tom dneska bavili už právě. A že když jdeš na zápas třeba ven, tak my nemáme jako jídla venku, tam nebyly. Jakože ti nemáte třeba, že vám dali sandwich každému. Ne? Dostaneš to per diem, dostaneš ty peníze jakoby na jídlo? Na to jídlo a ty diety. Ale ty diety jsou třeba, na celý den je to třeba $60, ta dieta. A ono to je rozpočítané, že máš $10 snídaní, $20 oběd a $30 večeři. Takže, že jo, tak my jsme hráli třeba s klukama karty v autobuse nebo něco. Někdo prohrál žrádlo. No, a fakt jako, ale fakt jo. Jako, a ty jsi dělal dvojitý chody. Fakt se to stávalo, jako. Dneska jedu stejky, Johnny prohrál. A po zápase... A Johnny tam srkal vodu. A po zápase právě, po zápase tam... Druhý centr. Jak jsme letěli spacím autobusem, že jo, tak tam byly mikrovlnky. Aha. Takže kluci, nebo já, že jo, jsme si prostě navařili doma jídlo, tam si to ohřál, dal si to k obědu, šel si slehnout, pak se dal nějakou sváču, šel si na zápas a po zápase si měl v kabině meníčko velký a tam byly ceny, prostě co stojí, moc dá, pizzu, těstoviny, nějaký jenom třeba jako ty předkrmy a takhle. Prostě kluci třeba měli jako jenom $8 už prostě, že jim zbývalo, tak si prostě dali 6 těch mozzarella sticks, jo, prostě, k večeři po zápase. Takhle to tam dal. No, to vystrkal z marinára. Takhle jel a klepal se jakoby v tom autobusu. No, jako masakr, no. Fakt to tam jako nebylo příjemný, no. Prostě hlavně pro ty kluky. Ještě jsi žil soutěži, kde jste všichni měli hlad. Ne, to jako, no, to zase jako nebyl úplně survivor, jako. ale je to tam ostrý, no. Jako ale... fakt spousta lidí si to jako nedokáže představit, no. Já jsem vám chtěl jenom říct jednu věc. Věděli jste, že Danielu Vožnílkovi před půl rokem umřel holič? Nevěděl. Ale má taková vstupka, kterou jsem chtěl. Ale má to dobrý právě, podívej. Podívej, to je dobrý. Barák samuraj. Já jsem nejdřív myslel, že jakoby je na Ježka vzadu. Barák samuraj. Ale on má česanej culík. Má to dobrý právě. Ale koukej tam. Ale když se no, teďka... je to dobrý. Když se teďka zmínil ten Survivor. Co si myslíš o Danu Vožnílkovi z Ledově? Dobrý za 3, díky. Tak on přijde do epizody za chvíli. Je to domluvený, ne fakt? Připrav se. Mějte stejný účes, až přijde. Mně se líbí jako reprezentace Slovenské republiky v tom Survivoru teďka, jako v tom finále. Martina. Kdo tam má Martina? No takovýho brejchyče tam máme. No, oni, hele, tak počkej, ale. Se, jako, že jo, mě už tři lidi řekli. Připomínáš mi Martina ze Survivoru a já opět sedím a říkám. To snad ne. Čo? Jako, koho? To snad nemyslíte vážně, ne? Kámo, this is Sparta, vole. Vy máte, nejenom, že jste oba stejný debilové. Ty vole. Ale jste oba dva i Spartani. To je Sparta. To skopnul. Jaký málem zabil, vole. A ta Johana, že jo, ještě mu ten díl předtím zachránila život, že jo, že mu dala tu imunitu na to. Frér vynuloval všechny své kamarády. Ale on to říkal od začátku, jako byl ten speciál, já jsem se na to koukal včera. Včera byl ten speciál, o tom nechal se do finále. Tyve. A on to tam říkal, odžel? No říká, já jsem když koukal na AS Dream z Leverkusen. Že si jde pro prachy, jako, že tady jsou všichni ty celebrity a toto a ty všichni mají peníze. No já nemám, já si jdu pro peníze sem, no. Ale nevyhraje to, no asi. Hoši, je tam finále, no počkej, nevyhraje. Je tam finále, je tam Martin, je tam, jak se jmenuje, ta, co furt chtěla doma. Krejzlova. Co? Karolina. A je tam Tomáš. Tomáš. Tomáše nemá nikdo rád, protože všichni, co teď jsou sedí v té porotě, ho chtěli vyhádat. Jenomže zase já si myslím, že teď v té porotě ho každý uzná za to. Jako já doufám. To je varianta jedna, ale varianta dvě je, že tam s ním byli 70 dní a že jim fakt lidsky vadí. No, ale potom je tam Karolína, která chtěla domů a všichni vědí, že je přelítavá. A potom je tam Martin, kde si jakoby ty lidi řeknou, OK, lidsky je to asi debil, s kterým by si nechtěl trávit dovolenou. Ale frér, vole, z nuly vyvařil totální diamant a jakoby nemá ani korunu, tak komu to dáš? Tak jako... A je tam varianta, že ti říkám, že ty lidi řeknou, tak to dejme tomu Martinovi, jako? No ale to by možná jako řekl lidi, ale ne. Ale já mu fandím. Já ho sleduju na Instagramu a já si myslím, že ten to nevyhrál, jako. Jakože co? No on se z toho zbláznil, z toho Survivora, jako. On pořád... On hrozně zhubnul. No ale on třeba šel na úřad práce a šel v tom žlutém tričku.
a s tou čelenkou na tom. A normálně tam říkal, tohle je Survivor, návrat do reality a toto, a má tam úřad práce prostě. A on s ním chodí všude s tím tričkem a s tou čelenkou no, pořád. On byl na oktagonu v tom tričku. No, ale já ti říkám, že on se fakt z toho zbláznil, jako. On se fakt z toho regulárně pomát, jako. Já si jako fakt si myslím, že to buď vyhraje ta Karolina. Ty jsi Sparta, vole. Protože teď je prostě mezi nima taková jako nezaujatá, víš, jako že... Jo, že jakoby, že... Úplně pod radarem, jako total. Dej hlas bláznovi, co si myslíš, že se zbláznil, anebo, Tomášovi, který ho nikdo nemá rád. Neměl rád vlastně. A nebo to dej Karolině, která jako zas, víš, jako... Mi neoblížila. No. No to jo, ale vem si, že ty lidi, kteří to volej, tak tam jako byli na tom ostrově. Byli, no. To nechceš dát někomu za jenom, že zase, jako, když se vezmeš tak na tu Karolínu, jakoby z těch třech prostě, jakoby, buď fakt ty ten kmen druhej neměl rád Martina, anebo ten kmen Martina zase neměl rád Tomáše. No, no, no. Ty vole. No, takže... Já jsem teda, musím říct, že jsem to odsledoval od prvního dílu do posledního. Já taky, no. My jsme se o tom bavili v kabině. Vůbec pořád. Se za to nestydím, protože tato show je jediná, do které já bych vstoupil. Já jsem si kvůli tomu... Casting. Jestli nás teď poslouchá Ondra Novotný, jsem připravený. Hrozně by mi prospělo schodit těch 18 kilo, jako schodil Martin. To je asi první důvod, proč bych tam se... Ale zároveň, já jsem kluk z džungle, vole. Já bych se tam vůbec nestal. Bude, co se narodil v Davidcích, vole, tak říká, že je z džungle. Tady kluk z Vinohrad a žil v Davidcích. Já jsem kluk z džungle, vole. Já jako, to je fakt jedna reality show, do který bych šel. Já taky, fakt, ale. Jako obdivuje, věřím, že to musí být těžký, kámo, hrozně. Na prknech, vole, 2,5 měsíce. Ale jako já bych tam fakt to... Ale nevěřím chtěl. Tomu, vole, co vysíle, že je pravda, vole. Já si popravdě myslím, že jednou za týden spí v hotelu, tam se voholej, všichni jsou ostříhaný, vole. No. Jako tam pravda, se, že jako, těm holkám tam to se jako mezi nelezem, sebou, vole, párujou, já tomu nevěřím. To za prvý a za druhý... A jako za prvý a za druhý, já bych chtěl... Nedivil bych se. Já bych chtěl... Nebo vy, jestli jste viděli ten australský Survivor někdy? Ne. Tak na tom voju se někdy podívejte na australský Survivor. 52 dní. Ale jako tam nežerou, jako fakt, že nežerou. Jako. Tam třeba dostanou jako po 10 dnech jako jídlo a že se tam musíš jako vyhrát ještě. Jo. Tam jako v Česku, ten Survivor, to je ještě... Tam je krmějí, ty vole. To je tam KFCčko kýble a takovýhle, jako víš. Ale fakt já jsem taky si říkal, to je těžký, jak svině v tom Česku. A pak jsem se nudil, jak jsem se zapnul jako ten australský, protože mi právě kámoš říkal, hele, půjď se ten australský, jako. Ty vole. A to je masakra. Jako. Tam nemají ani žádný duely, ne? A tam prostě tě vyhlasují a jdeš. Tam není žádný duel. Jako. Jo. Takže tam jsou úplně podrazy od prvního jako dílu. I lidsky jako by je to zajímavé. Total. Jako. A tam je prostě ale bude v tom streamu musí být strašný peklo, podle mě. Když se tady bavíme ve dvou. Já vás nechci vůbec rušit. My tady točíme podcast, který teď dobil Evropu. Jo. A... To je jedna vsuvka, ale ten stream teď právě někomu ujebal uši, protože jako 5 lidí, který mluví najednou, mohlo někomu uškodit. A jestli někde jde v oktávce, tak mu to vyjebalo v okna. Hele, hoši, já navrhuji dát třetí třetinu na streamu. Epizodu po hodině a kolika? Hodině a 3/4 ukončit. Já navrhuji pokračovat. Pojďme udělat hlasování. Tak jo, tak. Tak já vám to řeknu první věc, co udělám. Já se jdu vyčurat, protože po těch 6 Radagastech jsem totálně na bombě. Tak jo, tak. Samozřejmě děkujeme všem našim partnerům za to, že... Ještě něco posledního, co bys chtěl říct? Ještě jako co fakt jako by si řekl, hele, proto jsem přijel z Pardubic a teď bych to chtěl říct. Nevím, no, těžký věďkom takhle. Co holky? Mačknout. Holky, jsem svobodný. Ty vole, single další. Jsem svobodný. Je pátek takhle, co, Verčo? Tam křivíš. Jsem svobodný a jsem za to rád. Ale jako nebráním se ničemu, takže... To jsme dva takhle, jako by... Ne, teď musí být kariéra první hokejová, jsem 2 roky pro marodil. V Pardubicích jsou nějaký jakoby, holky, který jakoby, chodí na zimách, koukají, víš o ní? Nějaký kobylky? Asi jo, jako, asi jsou, jako, no, ale faninky, jako... Co? To není malý město, ne? Není, to je hodně velký, má 100 000 skoro. 100 000, tam musí se narodit nějaká kočka. No, jako pár jich tam asi je, ale nevím, se chodí na hokej úplně. Jako někdo tam asi chodí, no. Já, ale jako popravdě... Co, skončí zápas a máš tam jako 3 zprávy na Instagramu, čau, byla jsem na zápase. 3 koukám. Ne, 3 ne. Jednu? No, možná, občas. Co uděláš, jakoby, delete? No, záleží, kdo to je, že jo. Ale ne, já jsem jako takovej, já se třeba jako nerad píšu hrozně, jako. Takže jí hned voláš na tom Instagramu. Ne, to ne. Já jako spíš jako na osobní potkání. Doporučuji osobní potkání. Takže jestli to, tak jako na Instagramu můžete napsat holky, ale pak to bude osobní potkání. Je to tak prostě?
Žádný věc. Ne, nevím, nic asi jako nic jiného říct nechci. Všechno bylo řečeno, já vám děkuju hlavně za pozvání, moc jsem si to tady užil v bytě. A děkuju za pivo a pojďme si ještě užít teda třetí třetinu na stream. Já bych řekl snad jen, když vidím Jirku Helcla, hokej na zdraví, nebo jak to říká. hokej zdára, nebo sportu zdára, hokej zvlášť, tak já řeknu sportu na zdraví a hokej zvlášť. Ukončuju tuhle epizodu, jsem moc rád, že jsi dorazil z dalekých Pardubic, přece jenom je to přes 100 kilometrů. A vážím si té otevřenosti, jakou si dneska se otevřel. A Valdy, ukonči to, protože mě trošku bolí zub. Tady. Bolí tě zub? Já to slyším, že máš problémy s artikulací. Honzo, samozřejmě velký dík za to, že jsi dorazil. Držím ti palce ve sportovní kariéře i v osobním životě. A ať se povede všechno tak, jak si přeješ. Třeba příští rok titul uvidíme. Sparta! No, děkuju moc, doufám, že se to povede a třeba za rok si tady můžeme udělat znova zbytu se zlatou medailí. Uděláme z toho špelunku, zapálíme. Za zlatou medailí, abych tady Brejchyče mohl popichovat ještě u toho. Byla by to hezká tradice. Jo, díky moc a s vámi všemi opět někdy naslyšenou. Naslyšenou a děkujeme za poslech.